Tak zdravím tě moc, Honziku, dlouho jsme se neviděli. Já jsem chtěl využít té příležitosti, že znám člověka, který se vyzná ve snech a ve spánku, protože sám dlouhodobě řeším nějaký svůj problém se spánkem, proto mě si to téma přitáhlo a proto jsem narazil na tebe, protože jsi velmi viditelná postava v této oblasti spánku, poruch spánku, jak pracovat na kvalitě spánku. Ty k tomu máš taky nějaké své důvody, proč se věnovat tomu spánku? A protože tvé asi snad nejsilnější momentálně téma jsou lucidní sny, ale ty jsi předtím vlastně se věnoval spoustě věcem související s osobním rozvojem, protože jsi autorem projektu Cesta úspěšných, Cesta Vysoká škola úspěšných. ekonomická. Cesta úspěšných. Hezký projekt. A vlastně v rámci tohoto projektu si absolvoval nespočet různých workshopů a prezentací na téma různých metod osobního rozvoje. A to tě postupně dostalo k lucidnímu snění. A můžeš nám, když tak jenom sám za sebe, vlastně říct, proč tě přitáhlo zrovna lucidní snění? No, mě ty sny pronásledovaly v dobrém slova smyslu, tak nějak od dětství. To asi nás všechny, že jo? No, V podstatě. ale s čím jsem se třeba setkal já, protože já jsem fungoval nějakou dobu i na sociální síti TikTok, kde mě sledovali hodně jako mladé děti, nebo mladé Aha, děti, aha. děti. A bylo zajímavé, že když jsem s nima sdílel nějaký takový, řekněme, až spirituální rozměr, tak ty děti mají ten dar snu ještě takový hodně otevřený. Takže se stávalo, že třeba sdíleli se mnou příběhy, kdy viděli nějakou jako budoucnost, pak se to fakt stalo, mluvili s někým, takové věci, které u dospělých tak často nevídá, když už je tam mysl taková jako sešrotovaná Zatížená tím, tou výchovou a tím, co je reálné a co není. vzděláváním. Takže ty děti to měly takové jako hodně otevřené a já taky. Ty nejsilnější zážitky jsem měl z dětství a bylo zajímavé, že v dospělosti jsem hledal nějaké cesty, jak tady ty věci jako znovu otevřít. A experimentoval jsem třeba se sebehypnózou, s prvky hypnózy a s dalšíma věcma, s rozvojem osobnosti, s různými jako koučovacími principy. A pak mě došlo, Honzo, to byly sny. Proč neděláš snění, když ty věci, které jsi zažil, byly ve snech? Proč jdeš na to nějakou jako jinou cestou? Takže začalo přímo to studium těch snů, kdy jsme šli, asi ten klíčový moment byl, když jsme s mojí ženou bydleli nějakou dobu v Poděbradech. A šli jsme takhle po cestě a říkala mi, Honzo, víš, co to je to lucidní snění? A já, no povídej. A říkala, no to znamená, že si uvědomíš, že jsi ve snu. To je super, že? A já jsem říkal, hele, to dělám vlastně každé druhé ráno, takhle doma. Tak mě to začalo fascinovat a zjistil jsem, že je to obor, že to má nějaké svoje principy, techniky, které když jsem začal používat, tak se to začalo otevírat. A postupně to z té zábavy, z té legrace, protože pro mě to tak vždycky bylo, když jsem bydlel na koleji, tak ti moji spolužáci odešli ráno na ty ranní hodiny, já jsem na ně nechodil a zůstal jsem, využíval jsem to, že jsem tam byl sám, takže oni už odešli a já jsem si šel znovu lehnout, což je jedna z těch technik. Vstal jsem z postele, ale vstal jsem už do toho snu a procházel jsem tu kolej a vyváděl jsem různé rozčárny se spolužačkama a takové věci v té době. No takže to mě vlastně jako bavilo a pak jsem zjistil, že to má výrazný terapeutický přesah jako sebeterapie, že to je možná nejmocnější pro nás nástroj, protože v těch snech je změněný stav vědomí, přirozený v tu dobu, kdy má být změněný, v tom době toho spánku, toho snění. Tak jsem to začal využívat na terapii, na další věci. A když jsem viděl u sebe, že ten dar jde znovu otevřít, napojit se na to, co máš v dětství, tak jsem se rozhodl, že nechci tam mít jenom tu osobní zkušenost a začal jsem hodně pracovat s jinýma lidma. Do dneška to bylo asi 1000 lidí, nebavím se o přednáškách, workshopech, to viděli jako statisíce, spoustu lidí, ale bavím se jenom takové to, jak tady my dva sedíme. Nějaké Jo, sdílení, nějaké intenzivně. věci, intenzivně, jeden na jednoho příklady, konkrétní jakoby věci, které jsme řešili. No a z toho vznikla, sformulovala se vlastně snová terapie a lucidní snění v tom podání, kdy je to zábava, je to jako show, je to krásné létání, všechny ty věci, ale zároveň je to jako velký terapeutický dar, který můžeme využívat pro to směřování k vysněnému životu, když se to dá A říct. samozřejmě i odstraňování případných nějakých traumat z No dětství jasně, a samozřejmě, to vlastně spolu léčení souvisí. těchto problémů.
kde to lucidní snění může zásadně vlastně pomoci odstranit tyhle ty problémy. Mm-hmm. Na to existuje spoustu výzkumů, které jsem teda načetl díky tobě hlavně. Ale než se pustíme do snění a lucidního snění, pojďme se kousek vrátit. Ty jsi nakousl jednu zajímavou věc. Mě zaujal i tím, že jsi byl opravdu velmi úspěšný TikToker. Jako. Jo. Čím si to vysvětluješ? Že jsi to chytl tak brzo? Ne, já jsem tehdy narazil na člověka Davida, David Duk se jmenuje, on má agenturu na TikToku a on tehdy na LinkedIn napsal, chci vzít 3 lidi, kterým vlastně zadarmo jako na nich udělám tyhle věci, udělám ten mentoring a tak, oni mi dají nějakou referenci a já získám nějakou zpětnou vazbu. Takže já jsem mu takhle napsal, David, jdu do toho. A tehdy jsme se takhle jako viděli a bylo to na půl hodiny a nic moc jako zajímavého, takové ty klasické, ta struktura toho videa, co máš dělat a jak to máš dělat, ale asi nejzajímavější bylo to a nejdůležitější, co většina lidí neudělá, ale to je ten zlom, že řekl, uvidíme se za týden a za týden budeš mít natočených 20 videí. A tady většina lidí selže. My jsme se viděli za týden a já jsem za týden měl natočených 22 videí. Což mě David říkal, že to je jako 99 lidí ze 100 to neudělá. Přitom to je ta nejdůležitější věc, kterou musíš udělat, aby ses to naučil. Jasné. Jako ve všem životě. Jako ve všem životě. Bez trenírovky. No a už ten moment jsem byl vlastně v uvozovkách jako známý TikToker. Aha. Už ten moment jsem byl vidět a dával jsem tam tu svoji show. Já to mám rád, je to část mojí osobnosti, takové to divadelní jako hraní, takové to přehánění a tak. No, takže jako mě zaujalo to, že ty jako český mluvčí, všechny videa máš v češtině, ano. Tak některé tvá videa na TikToku měly přes 500 000 zhlédnutí i více, pokud se nepletu. Je to tak? A nejvíc mě teda rozesmálo, když jsem jel s mým synem a on měl sebou spolužáka a já jsem si zrovna pouštěl nějaký tvůj podcast. A oni prostě nasedli do auta, já jsem to tam poslouchal a ten spolužák toho mého syna říká, to je Jan Skria. Říkám, Teodore, jak to víš? No, takže i kamarád mého syna tě prostě znal z TikToku. Ale pokud se nepletu, ty jsi na konci loňského roku přestal natáčet videa na TikTok. Přestal. Proč? Jsem. Protože jsem zjistil, že už to nedělám hlavně kvůli tomu přínosu, ale dělám to kvůli svému dopaminu. Dělám to kvůli tomu, že jsem si už neužíval ten proces toho, že někomu pomáhám, ale dělám to jenom kvůli tomu, že sleduju lajky a zhlédnutí. Ale to neznamená, že to nemůžeš nikdy změnit. Jo, neznamená, ale musel bych tomu zase najít to poslání a vlastně tu chuť toho, že jedno, kolik lidí to video vidí, ale předáváš nějakou hodnotu. A já jsem to začal dělat, takže jsem třeba natočil video, ale to video nemělo ty prvky, které vím, že tam musí zapojit, aby mělo nějakou sledovanost. Takže nemělo sledovanost a začal jsem do toho nuceně dávat ty prvky. A začal jsem to dělat kvůli pozornosti, kvůli tomu vyplavování hormonu odměny, vlastně dopaminu do těla. A to jsem si říkal, že jak kdybych bral kokain. No, takže, takže jsem toho úplně nechal a říkal jsem, že v životě chci dělat věci, které mě budou naplňovat, budou mi přinášet i to dopaminové hlazení, ale budou mít na prvním místě to naplnění, že by se dělal i zadarmo, vlastně bez nějakého efektu. Takže jsem tak kvůli tomu TikToku nechal, možná se k němu vrátím ještě, ale je tam, hele, asi 300 videí, takže si to lidi můžou pouštět pořád dokola. Tak, ten obsah se nestratí, i když jako samozřejmě zapadne časem, jo, jasně, ale jasně. Je tam. A třeba se k němu někdo vrátí a něco mu to přinese. Já jsem se zrovna dneska díval na nějaké krásné videjko, jedno z těch posledních, kde to je to Jardy Duška, takové, když nějaký dar odmítneš, čí je ten dar? Ano. Tvůj nebo jeho? To je krásná myšlenka. Ano, a to bylo jedno z těch posledních úspěšnějších videí o tebe. Takže určitě to jednou začne dávat smysl, já tomu věřím. A ono to dávalo smysl, ale určitě, pro myslím. Mě osobně už to bylo o tom, že na prvním místě jsem neměl ten smysl. Že jsem tam měl to svoje uspokojení chytl tou drogou. Chytl se do své vlastní pasti. Tou drogou. No. A takže když jsem si tohle uvědomil, tak jsem to dal rychle pryč a šel jsem cestou, abych na prvním místě, to neznamená, že to tam není někde na nějakých dalších příčkách, ale abych na prvním místě měl to naplnění, takový ten dlouhodobý klid, takové to naplňování toho poslání. Tak. Protože pak se dostane fakt člověk do pasti. No, jasně. No, jasně. Ale obecně ještě k sociálním sítím. Ono, ten dopamin, o kterém mluvíš, tak vlastně na tom jsou celé sociální sítě postaveny, že ano? Na tom je postavený i samozřejmě Facebook a jeho lajky, Instagram a jeho srdíčka. A X-ko teďka, že jo, taky má srdíčka. No, ale
Jaký obecně podle tebe má vliv na společnost, ale hlavně spánek, sociální sítě? Je tam nějaká souvislost, nějaká korelace? Jo, velký. Záleží na tom, jestli jsi v roli oběti nebo v roli tvůrce. Pokud jsi v roli oběti, což je bohužel většina lidí, i když si to nepřizná, tak ta sociální síť tě ovládá. To znamená, ty ji pouštíš, už ani nevíš proč, a díváš se na ty notifikace. Ta červená barvička, to všechno má svůj jako účel. To slouží proto, aby to ukradlo tvoji pozornost. Mm-hmm. Tvoje pozornost je spojená s tvým vnitřním klidem, který je spojený s kvalitním hlubokým spánkem. To znamená, pokud ty přijdeš o tvoji pozornost, tak se ochuzuješ o ten vnitřní klid, který máš, pozornost je roztříštěná, hlavně u mužské energie je to jako velmi výrazný problém, protože ta mužská energie je o tom, že jde jenom za jednou věcí, ale dokáže za ní jít hodně rychle, jak šla za tím mamutem a všechno ostatní dala bokem. Jo. Takže když vidíš jako ženskou energii, teďka to narozdělují na muže a ženy, a když vidíš někoho hodně v ženské energii, tak třeba vidíš, když by to teda zrovna byla žena v té ženské energii, tak vidíš, že dokáže třeba na Instagramu odpinkávat příspěvky, dělat něco na Facebooku, u toho vaří a u toho se stará o dítě. A všechno to tak nějak jako funguje dohromady, byť můžeme se bavit o tom, jestli to je dobře nebo není. Ale ta mužská energie na tohle není stavěná, proto se ze společnosti vytrácí, protože ty sociální sítě jsou vlastně zabijákem té pozornosti na tu jednu věc a neustále tebe něco vyskakuje. A teďka lidi si koupí ještě tyhle chytré hodinky, které vlastně dělají to, že když ten telefon nemáš náhodou dost blízko sebe, tak ti začne takhle se třepat ruka, aby ti to vlastně jako řeklo, že se máš na něco podívat. Když získám tvoji pozornost, tak buď můžu ti prodat reklamu nebo něco, co chci, tak fungují sociální sítě. Čím víc jí mám, tím víc reklamy ti můžu prodat a tím víc peněz vydělám. A nebo můžu s tebou dělat nějaké vyšší, řekněme, konspirační cíle, o kterých se můžeme, nemusíme bavit, ale jde o to, že je to velký boj o pozornost. Ano. A lidi, kteří chtějí vlastně směřovat tomu vnitřnímu klidu, si musí začít svoji pozornost chránit. Proto já mám třeba dny, kdy se mě člověk nedovolá. Na mě nevyskakuje dneska na telefonu žádná notifikace. Když mám e-mail, tak do e-mailu musím takhle ručně vejít a ručně se podívat na e-maily. Neexistuje, že by na mě něco vyskakovalo někde na telefonu vůbec. Ani Facebook, ani Instagram. A hlavně ten člověk, a zase nerozdíluji to muž, žena, ale mužská, ženská energie, hlavně ten člověk, který hodně v tom životě využívá tu mužskou energii a chce si ji chránit, tak se potřebuje zbavit těch rozptylovačů. On potřebuje umět takhle všechno vypnout, být jak ten kůň, mít ty klapky na očích, na nějakou dobu, pak je klidně sundá a uvidí ten svět. A jít vlastně takhle rovně a nenechat se svým cílem, no, rozptylovat. Takže pokud se necháš připravit, dneska největší hodnotu nemají tvoje peníze, to je až druhořadá věc, ale tvá pozornost. Tvá pozornost má dneska největší hodnotu. Google to ví, Facebook to ví, všichni to ví. A jsou mistři v boji o tu pozornost, ty algoritmy. Takže si tě dokážou naučit nastudovat a nabízet ti jenom to, co je potřeba. Proto třeba lidem radši říkám, než já sám někdy používám třeba YouTube na studiu nějakých věcí. Mm-hmm. Ale když si časem zjistíš, že když chceš něco opravdu jako pečlivě nastudovat, tak je lepší si to koupit v nějakém online kurzu, než na YouTube, kde ta videa nejsou točená primárně na to, aby tě to naučila, ale aby tě něčím zaujala, aby nějakým způsobem ta pozornost. Ta tvoji pozornost, takže to učení nemusí být tak komplexní. Může, jsou samozřejmě výjimky, jsou skvělé YouTube kanály, ale se spánkem to souvisí velmi a je potřeba si začít tu z role tvůrce, používat sociální sítě z role tvůrce. Poznáš to tak, a vy to poznáte tak, že někde si a úplně instinktivně zapínáš tlačítko Facebooku nebo Instagramu. Vůbec to nepřemýšlíš, to první, co uděláš jako na telefonu. A někteří, většina lidí to takhle fakt má. Takže je potřeba tohle se zbavit. Je potřeba vlastně chodit na ty sítě záměrně, klidně si dát jenom nějaké časy a začít si tu svoji pozornost chránit jako to nejcennější aktivum, které mám. Když ti totiž tu tvoji pozornost ukradnu, tak já nejenom, že vydělám na té reklamě, ale ty nevyděláš v tom životě, ať už v hojnosti, ve zdraví, protože tu pozornost nemáš, kterou bys potřeboval někam směřovat. Ona je někde jinde. Ta pozornost je fakt nejcennější aktivum. Pokud ti tu pozornost kradu dostatečně dlouho, tak vyvolávám stres, který negativně ovlivňuje spánek. K tomu tady se dostáváme vlastně k médiím, že dvě nejlepší věci, jak ti ukrást pozornost, je buď to v tobě vyvolat strach, nějakou paniku, nějakou hrůzu, a nebo rozdělit takhle společnost. Mm-hmm. Víš, nedávná kauza Jaroslava Duška. No. Vlastně rozdělit na fanoušky Jaroslava Duška a nepřátel. Aby se vlastně nic jako nestalo, to byla uměle vyvolaná mediální kauza, tak rozdělit tu společnost. A když rozdělím tu společnost, tak získám pozornost, protože ta společnost tam diskutuje. Byť ale vyvolává se ta stresová reakce, vyvolává se ten stres, není tam ta láska, ta hojnost, ta láska, jsou tam najednou ty negativní emoce. A to způsobuje to, že třeba večer
lidi takhle střevu v posteli, když to přeženu, oni to dělají mentálně a přežvikují jim ty myšlenky místo toho, aby vlastně úplně se uvolnili a úplně usnuli do krásného blahodárného spánku. No, tak jsme trošičku rozvinuli tu otázku sociálních sítí a jejich vlivu přes pozornost, ale ano, jednoznačně nejenom, že je to nejcennější aktivum, ale je to i jedno z nejnedostatkovější, protože ta pozornost těch lidí v dnešní době je opravdu šíleně roztříštěná. A čím rychleji jakoby máme potřebu žít, tím menší schopnost udržet si soustředění a pozornost máme. A já mám velký třeba obavu u dětí, protože děti dneska nikdo neučí, jak používat právě ten TikTok nebo Instagram, Reels, tady ty formáty těch rychlých videí, kdy vlastně jenom takhle jako jedeš prstem a pokud ti to nezaujme v první půl sekundě, tak jedeš dál a vlastně ta videa mají 10 až 20 sekund, takže je to úplně jako na mozek, je to úplně šílená věc. A dneska to ty děti nikdo neučí, jak je to psychologicky vymyšlené, jak to funguje, aby je to nějakým způsobem, jako, jak je to může deformovat, jak se říká ta naše generace, že udržela pozornost 3/4 hodiny, tak ta další to bude třeba, to může být klidně 5-7 minut. Tady těmi videí, kde fakt je to jako 15-20 sekund a je to rychlost. Takže si myslím, že by ve školských systémech měl začít být jako edukace toho, jak vůbec jako dávat tím lidem to uvědomění, co to způsobuje reálně, aby to aspoň věděli, aby se o tom aspoň mluvilo. Teď si to vůbec neřeší. Já mám pocit, že jak jde. My máme soukromou školu. Jo, ty máš Montessori, jasně. A my jsme si už tolikrát pozvali Honzu Kršňáka, který je velký odborník právě na vliv technologií na edukaci a vývoj dětí a podobně. Takže děcka už z naší školy jsou až přehlcené někdy, jo? Budou zase nám povídat, jak je to škodlivé. Jo? Takže jak kde, ale obecně jakoby to riziko, které je namířené přes ty sociální sítě, aplikace, počítačové hry, mobilní hry a tak dál, na ty děti, to je mnohem jakoby nebezpečnější než to, co jakoby zažíváme my. To, že máme roztříštěnou pozornost, OK, tak špatně spíme, jo, no, co se strašného stane. Jenomže veme si, že my jsme v tom nevyrůstali, my jsme vyrůstali a běhali po venku, jo, ale ty naše děcka nevyrůstají venku. Oni vyrůstají prostě s mobilem v ruce, před počítačem, odtrhnout je o tom, že si potom nakonec ten nejhorší rodič na světě a podobně. No a jak potom ty děcka, jaký to bude mít dlouhodobý vliv na jejich zdraví, na jejich schopnost spánku, regenerace a tak dál, to zatím nikdo netuší, ale obávám se, že naše děti budou mít těžký život jakoby s těmi následky, které jim teď trošku nevědomě vlastně zakládáme. Bude to hodně o tom, o té roli oběti a tvůrce. Bude to hodně o tom se to učit. Bude to hodně o tom chytit ten bod u těch dětí, a to je těžké, to vím, kdy už to pro ně nějaká motivace, kdy už nejsi ten dospělák, co jim tady něco klábosí o něčem, ale kdy už tam, aha, dojdám takovému tomu, jo, aha, tohle, toto, tady bych, tohle by možná mohlo mít nějaký vliv, nebo tohle to s tebou dělá, uvědomuji si to, že tady, jo, aha, a víš, jakože... No jasně, ty děti, jejichž pozornost je kradena těmi lákadly sociálních sítí, počítačových her, tak si těžko můžou uvědomovat to, že to může mít na ně negativní vliv, protože to uspokojení, které zažívají, ano, když to používají, tak je velmi silné a těžko se tomu odolává. Ono je to takový paradox, že někdy ty věci, které vypadají, že jsou zadarmo, tak za ně platíš nejvíc. A když jedeš ty sociální sítě a děláš to v roli té oběti a vypadá to, že to je obsah, který je zadarmo, tak za to platíš tou pozorností, která má mnohem větší cenu než ty tvoje peníze, takže je to taková jako začarovaný kruh, do kterého se dostávají ti lidi. Tohle je něco, co je dobré si začít víc uvědomovat a víc s tím začít vědomě pracovat. Nebýt v tom, ne v tomhle programu. No, ale jak z toho začarovaného kruhu? Jako... jeden z těch zásadních věcí je právě podle mého názoru i spánek. Pojďme, než se vůbec pustíme do nějakých jakoby podrobnostech týkající se spánku, pojďme si popovídat trošku o tom, proč je vůbec ten spánek a snění, které je součástí spánku. Proč je to vlastně pro život, zdraví, spokojenost, štěstí člověka? Proč je to vlastně tak důležité? Velmi zásadní otázka. Prostě proč je ten spánek a snění vůbec pro člověka jako bytost, předpokládám a věřím tomu, že to je stejně důležité i pro zvířata, ale proč je to tak důležité? Dokážeš to vysvětlit nějak jednoduše, srozumitelně? Určitě. Je to otázka, na které třeba Matthew Walker položil svoji vlastně celou knížku, která se jmenuje Proč spíme, kterou vydal, a dochází k závěru, že bychom si
měli pokládat jinou otázku. Proč vůbec děláme nějaké jiné věci, než spíme? Takže bychom celý život prospali třeba, jo? No, ten spánek je velmi zajímavý, jako z mnoha pohledů. Já třeba z hlediska snění miluju ten rozměr té architektury spánku. Že když najednou vidíš, co se děje během toho spánku, tak si říkáš, to jsou jako úžasné věci. To si člověk vůbec neuvědomuje, když uleháš do spánku a vlastně jako zavíráš ty oči a upadáš, jak se ti možná někdy stalo, nebo lidem, kteří se na to dívají, že si třeba tak ještě škubl rukou, nebo že jsi měl takovou nějakou vizi a že jsi se ještě probudil z toho. Ano, ano. Tak to je, za to začíná ta architektura spánku a je to kratoučká fáze REM, ta snová, ona je malinká většinou jenom. No. Ta REM fáze, rapid eye movement, je ta zkratka, která je snová a která během toho spánku dělá to, že když se naučíš něco nového, tak ona to zařadí mezi ty věci, které už umíš a vytváří nové fantastické celky. Takže třeba když najednou dostaneš nějakou geniální myšlenku nebo něco, ať už to přijde ve snech nebo v tom probuzeném životě, tohle dělá ta snová fáze REM. Ona tohle vlastně celé tvoří. Ona dělá to, že zdánlivě nesouvisející věci. Teď, kdybychom se o nich bavili, tak si řekneme, to spolu nedává smysl. Ono to v tom světě spánku spojí dohromady a vznikají ty geniální objevy. Vzniká ten Apple, vznikají ty Microsofty, vzniká Google. Google vznikl ve snu. Celá Larry Page, vlastně Google vznikl ve snu. Google vznikl tak, že Larry Page řešil jeden strach takový v životě, že se hlásil na nějaký studijní program. A on se na něj dostal, ale měl iracionální strach o tom, že možná ten systém udělal chybu. Že možná na tom studijním programu neměl být. On měl tady ten strach. A ten strach se přenesl do světa snu. A jemu se zdál sen, ve kterém stahoval všechna data z internetu a dávali do takových jako seznamů, na takových odkazů, takže si to mohl zjistit. Ten sen měl léčit tu ránu toho strachu, že by to selhalo. A Larry Page popisoval, jak se v noci probudil, nadšený, a zapsal si ten sen a začal hledat cesty, jak ho realizovat. A zjistili, že nemůžou sice stáhnout všechna data do počítače, že by to bylo jako z internetu, že by to bylo obrovské množství dat, ale můžou vytvářet ty odkazy, na které ty klikneš, když něco hledáš. A tak vznikl Google. Google vznikl ve snu. Vlastně celá ta myšlenka. Já se tím živím celý život skoro a nevěděl jsem, jak to celé vzniklo. Takže Google vznikl ve snu a spousta dalších objevů, vynálezů, i těch, o které nevíme, protože 80% snů proběhne, ale nedostaneme odpověď v nich, dostaneme odpověď až v tom probuzeném životě. Ale nechali jsme si o tom zdát. To se využívá v té snové terapii, k tomu se možná ještě dostaneme. Ale abych odpověděl na tvou otázku. Vstupuješ do toho, tohle se děje. Pak se to vlastně překlíná do toho takzvaného hlubšího spánku, ale můžeme se vědomit, co je hlubší. Je to fáze non-REM. A v té fázi non-REM dochází k tomu, že když se něco nového naučíš, to není jenom ve škole, třeba učíš se hrát na kytaru nebo něco, tak se ta informace uloží a posílí. A teď během toho spánku se ty fáze non-REM a REM geniálně střídají a navazují na sebe. V první polovině spánku je víc té fáze non-REM, té, kdy se ti zjednodušeně nezdají sny. A v druhé polovině je víc té fáze REM, té snové. No. Ale důležitější, než to, že jsou tam ty fáze, je ta jejich návaznost. Protože například fáze non-REM dělá to, že ti umožňuje vybavit si nějakou vzpomínku. Takže ty si ve fázi non-REM vybavíš nějakou vzpomínku a s tou potom pracuje ta snová fáze REM, že se ti o tom zdá, rozebírají, léčí nebo vytváří nějaké kreativní vledy, které ti potom pomáhají v probuzeném životě. Takže to není o tom, že zavřeš oči a spíš. Tyhle fantastické věci se dějou, když usínáš, a to jsme jenom jako na povrchu ledovce. To popisuje jenom z toho hlediska snění. Imunita je naprosto přirozené, když člověk onemocní, že má větší tendenci spát. To tělo si samo říká o tom, že se chce léčit v tom spánku. Ten spánek doslova léčí. Naopak, když vidíš někoho, kdo třeba nespí vůbec, nebo tak vidíš, jak ho to začne ovlivňovat, jak klesají funkce paměť a tak dál, všechno. Nebudu to teď citovat přesně, ale myslím si, že to byl Matthew Walker, který řekl, že jenom když zkrátil lidem spánek na nějakých tuším 5 hodin nebo něco takového, tak někdy už po týdnu dvou měli prediabetes ti lidi. Vlastně jako měli nějaký jako předfázi diabetu, jo? Něco takového, takže to si možná dohledáme ještě přesně, ale je to zajímavé, že ten spánek má opravdu jako významný vliv na náš život. A proto je potřeba ho chránit a rozvíjet. Já lidem říkám, cílem není kvalitní spánek, to je frustrující. Cílem je směřovat ke kvalitnímu spánku. To je úplně jiná energie. Malými krůčky směřovat k tomu, aby ten spánek byl lepší a lepší. Já jsem právě nedávno zaregistroval nějaké velmi zjednodušující video nebo text, který říkal, že ta
REM fáze spánku léčí jak kdyby tu psychickou bytost člověka a že ta non-REM spíš tu fyzickou, že vlastně v těch fázích odpočívá a regeneruje tělo, léčí se tělo a mysl. Ale to asi nebude úplně přesné. Já to vidím tak, že obě ty fáze řeší, jak tu psychickou, ona nakonec psychická stránka souvisí s tou fyzickou, ano. Takže je to celé propojené, ale i ta non-REM fáze pracuje s těmi vzpomínkami, s tím, že je ukládá, takže řeší tu psychickou stránku. Ta snová REM fáze je víc spojená s tou vizuální pohybovou částí mysli. Mm-hmm. S tou emoční, s tou amygdalou, s tím vlastně prožíváním. A je tam méně aktivní ta šedá kůra mozková. Ta non-REM fáze funguje trochu jinak, ale obě fungují hodně s tou psychikou a samozřejmě potom z toho působí na to tělo jako celé, na to fyzické tělo. No, přemýšlím nad tím, že když víme, že délka spánku se v průběhu věku mírně zkracuje, to znamená, že se nejspíš zkracuje ta část, kdy dochází, kdy je častější ta REM fáze, to znamená, to je ta, kde se zdají sny a podobně. A vlastně, když člověk se zkrátí si tuhletu část spánku, tak to může mít negativní vliv na jeho psychiku. Mm-hmm. A to může samozřejmě i sekundárně souviset s tím, že prostě je čím dál více lidí, kteří jsou na antidepresivech, mají neustále problémy, psychické stresy a podobně. A vlastně spousta lidí si vlastně neuvědomuje dostatečně, že vlastně klíčem k tomu, aby byli spokojení, zdraví, šťastní a neměli nějaké stresy a nebo dokonce nějaké deprese, je vlastně spánek. Je to v podstatě velmi jednoduché, ale zase je tam pravdou to, že člověk, který už se potom potýká třeba s nějakou depresí, pak se velmi často s tím spojuje právě, že má problémy se spánkem. Ano, ty světy jsou propojené. Prakticky každý člověk, který má chronické psychické problémy, má i problémy se spánkem. Mm-hmm. A pozor, tohle je důležitější závěr. Člověk, který dlouhodobě neřeší problémy se spánkem, velmi pravděpodobně směřuje k chronickým psychickým problémům a roste jejich pravděpodobnost. Mm-hmm. Takže na to je potřeba si dávat velký pozor a jít tou cestou toho zkvalitňování spánku. To, že starší lidi spí méně času, to je mýtus. Jenom bych chtěl říct. Jo. To je mýtus, to je vlastně zhoršení. Moje babička to teda tak má, ale dobře, ne, okay. Oni to tak mají ti lidi. No. Oni spí kratší dobu, ale ne proto, že by měli, ale protože je narušený ten spánkový rytmus. Mm-hmm. Spát by měli pořád těch 7-8 hodin. To, že starším lidem stačí méně spánku, je mýtus. Takhle, já myslím, že jsem neřekl, že jo. Jim stačí, ale že spávají méně. Spávají méně, no, ale to není dobře, proto, no. Že jsou starší, to je proto, že nějakým způsobem na ně působí něco. A, ano, jeden z těch prvků, který způsobuje špatný spánek, můžou být zdravotní problémy, nějaká artritida, tady tyhle ty věci, které vlastně... Samozřejmě, jasně, je to tak, ale je potřeba jít tomu jako preventivně naproti. A já jsem naopak přesvědčený, že když máš nějakou, jak říkáš, tady ten fyzický zdravotní problém, tak naopak ten spánek může výrazně pomoct v tom léčení a nemusí mít problém. Nejčastější ten problém jsou ty špatné návyky z hlediska rytmu a toho, jak fungují rytmy toho člověka. K tomu se asi taky dostaneme. Ale zpátky bych se chtěl ještě vrátit k těm technologiím a jejich vlivu na spánek. Co bys teda řekl, jakoby jakové doporučení, co se týče techniky, používání techniky a jejich výskytu, případně v ložnici? Jo, techniky, no, to se dostává už sem rytmu trošku, ale tak pak... Nemyslím techniky jako technických zařízení, jako mobil, tablet, rozumím, televize rozumím. A podobně. Největší problém je záření jako takové, takže když na tebe září něco, když si lidi třeba pouští televizi večer, tak je to blbé v tom, že v ten moment nejenom, že ti klesá úroveň melatoninu, což je upíří hormon, který pomáhá v procesu usínání, a tím ovlivňuje celou kvalitu toho spánku. Ale zároveň ty LED zářiče, telefony, mobily, televize prokazatelně zhoršují snovou fázi REM, kterou potřebujeme pro kreativní myšlení, kterou potřebujeme pro ty vhledy, pro ten životní pokrok. Takže pokud člověk do večera hledí do televize, tak nejenom, že se snižuje melatonin, ale zároveň se zhoršuje ta snová fáze REM a její průběh. A proto je to velmi škodlivý návyk. U nás doma funguje takové pravidlo 4-3-2-1. To je jednoduchá pomůcka. Aha. 4 hodiny před usnutím zasínáš stropní světlo,
a používáš světlo uzemněné. My navíc máme červené lampičky a tak dál, takže ještě jako tak. Ale za začátku stačí jenom uzemněné světlo místo toho stropního. Když na tebe světlo svítí takhle z hora dolů, tak mozek si myslí, že je ráno, že má vstávat. Takže pokud člověk přijde domů a zapne si večer to stropní světlo, tak mozek říká, je ráno, měl bych vstávat. Melatonin jde jako do háje a začínají prostě fungovat procesy, které nemají tam co dělat před tím spánkem. Takže 4 hodiny před spaním u nás se stropní světlo omezuje a snižuje. 3 hodiny před spaním se nejpozději se zapínají teplé barvy na všech displejích, které se musí používat. Vlastně nebo musí, nemusí se používat nic, ale třeba někdo se chce podívat na telefon, nastavit si budíček a tak dále, nějaké poznámky. Já někdy večer pracuju, takže se nastavují ty teplé oranžové barvy. 2 hodiny před spaním už to nestačí a už se u nás nastavují jenom červené barvy, červená světla. Už bys neměl používat zařízení vůbec, mít je v ruce, v ležimu letadlo. Ideálně je nemít vůbec jako v té místnosti, kde spíš. Takže já si tam s sebou telefon neberu, já telefon a notebook mám jinde. Dokonce, když ráno jedu na budíka, tak mě stejně zbudí ten budík z té místnosti vedle. Ano, takže já mám vedle budík a je to ještě lepší, protože příšerný návyk, který lidi mají, je takový ten snoozing. Jestli to zná, že začne zvonit budík a že ho odložíš. To ještě jsou, půl hodiny. To jsou šoky pro srdce. To jako nedoporučuji nikomu dělat. To je strašně nezdravé a pro tělo. Takže to prosím vás, jestli to děláte, tak s tím hned přestaňte. Místo toho si ten budík jdete tak daleko, že prostě stanete z té postele. Když už ráno teda musíte vstávat na budík. Já většinu času, dneska jsem vděčný, protože jsem v situaci, kdy nějakých třeba 9, 10 dní z 11 nebo 9 dní z 10 nemusím vstávat na budík většinu času. Takže mám usínák místo toho, což se doporučuje, že místo budíku si nastavíš usínák, abys nastavil, aby ti dobře fungovaly ty rytmy, tedy když chceš jít spát. Tak a v ten moment jdeš spát a budíka nemáš. To tělo si časem zvykne vstávat ve stejný čas a ten rytmus se nastaví, ale někdy to bolí ze začátku, na to je potřeba si dávat pozor. Takže to je to 4-3, 2 hodiny před spaním a hodinu před spaním už ideálně žádná zařízení. A už i to přízemní světlo omezujeme jenom na ty nejzásadnější body, které jsou potřeba. To je taková pomůcka 4-3-2, to každý zapamatuje vlastně. To jedna z říkal, to bylo co vlastně? Jedna je, že už omezujeme i to, i ta pozemní světla. Že jo, už fakt se snažíme omezit světla, zařízení už jsou jako vypnutá. No. Jo, ono to vlastně jakoby zpátky, nechci říct, že do jeskyní, ale v jeskyních to tak bylo. No, prostě samozřejmě. Člověk vlezl do jeskyně, i když bylo léto, tak už prostě bylo tam přítmí a jediné, co tam bylo, tak tam byl oheň, že jo? Ale ten má červené světlo. Ale ten oheň bylo v té době těžké udržovat, takže on taky nehořel pořád. I v té době jako udržovat oheň bylo náročné. Žhavíky. Takže přesně nějaké žhavé uhlíky nebo něco, ale to taky nebylo, že by tam pořád jako hořel oheň. Jo? No ne, no. Ten oheň byl taky náročný už v té době na údržbu, takže ten taky hořel jenom v nějaký čas. Jo. Ale prostě měli bychom se vracet k tomuto, protože těch věcí, které vlastně nám narušují ty přirozené věci, které by měly předcházet spánku, jich je čím dál víc, jsou čím dál agresivnější. A jakoby ta snaha jakoby udržet si ten spánek by měla být, tam by měla být soustředěna ta pozornost, abychom si uvědomovali, co nás vlastně, co nám brání v tom kvalitnějším spánku a co nám umožňuje ten kvalitnější spánek. Ale z těch věcí, které nám umožňují spánek, nemusíme se tolik bavit o věcech, když už má člověk fakt jako problém se spánkem, tak jedna z prvních věcí je, že doktore, dejte mi nějaký prášky na spaní. Ano, jo. Co si o tom vůbec myslíš? No, řešit spánek takovýmto způsobem? Já většinou v těchto věcech nejsem tak radikální, takže jsem tomu vždycky u těch doktorů hledejte víc cest. Ale zrovna u prášků na spaní bych se jim vyhnul jako za každou cenu. Za každou cenu. Takže jak to jenom jde, pokud to aspoň jako trochu nemusí být, tak a to nejsem jediný, kdo tenhle názor má. Matthew Walker, třeba autor té knihy Proč spíme, tak má podobný názor, že jako prášky na spaní jsou konečná. Že to vlastně jako nedělat, jo, pokud člověk nemusí. Je tam riziko toho, že si na to zvykne, že na to bude závislý. No přesně, a pak už ta cesta zpátky je hrozně náročná. Jakože, a ty prášky se snižují jejich efektivita a je to, jako, je to něco jako strašného. Takže já bych se tomu úplně vyhnul. Dokonce i u těch lidí, když dostanou od doktora tu informaci, tady jsou prášky na spaní, které budete brát. Stejně je to absurdní, když se nad tím zamyslí, že ten pacient přichází s nějakým problémem, který má nějakou příčinu a on si tam nechá tu příčinu,
nechá se tam příčinu toho problému. Takže ten problém pořád existuje a bere ty prášky. Mm. Ono to tak všude v té medicíně, no, v té naší, v té, no, v té no, jakoby moderní. Ale v tom spánku je to hrozně viditelné pro mě a trošku děsivé, že ten člověk má nějaký problém, který něco způsobuje v tom životě. A on pořád dělá tu věc, která to způsobuje ten problém. Mm-hmm. On ji pořád dělá. Takže třeba pořád ten člověk, který má ty prášky, tak pořád do večera hledí do té bedny obrovské, 200 cm, kterou z nějakého důvodu musí mít doma. A dívá se do ní celý den. A pak ještě večer jede vlastně Facebook, Instagram při usnutí a pak to dělá hned ráno. No. A pořád dělá tyhle věci, ale bere ty prášky. Jo? No. A ty prášky po čase se snižuje jejich efektivita. Do toho je otázka, jak ty chemické věci vlastně chceme, nechceme v těle, to ať si každý zváží sám. No. Ale. Je to cesta do pekla. Je to cesta do pekla. A je to tím, že jsme jako společnost si hodně zvykli v tom blahobytu neprocházet tou bolestí, když to tak řeknu. Protože třeba jinde se věci léčí tak, u nás se věci léčí typicky tak, že to má hlavně přestat bolet. Jo. Ale jinde se léčí tak, že to začne hodně bolet a pak se to vlastně jako vyléčí. A když se podíváš na ten proces... A to zase popisují i ta jména, jako Matthew Walker, ti o tom mluví úplně stejně. Tak on dokonce, když začneš řešit ty nové návyky spánkové, tak on se krátkodobě, klidně na několik měsíců, se ten spánek dokonce horší. Ještě zhorší. Mm-hmm. Ono to je ještě horší, ty věci. Mm-hmm. A až potom se začnou zlepšovat. Ale takhle ten proces léčby funguje, tak to prostě je. A na to bychom si měli zase začít trošku zvykat, ať se úplně neodpojíme od těch našich možností, od toho potenciálu, který máme. Jo, a pak existují takové. Tohle jsou ty extrémní, chemické, prostě, já nevím, stilnoxy, nebo já jsem, zaplať pámu, do té fáze nedospěl nikdy, abych něco takového vzal. Ale problémy se spánkem jsem měl, tak jsem hledal mě přirozenější, nějaké naprosto, myslím si, že neškodné bylinky. Jo? Máš nějaké zkušenosti s bylinkama? Jo, ta moje filozofie, obecně jak už ta snová nebo spánková, je hodně založená na cestě zevnitř ven, pokud to jde. Mm-hmm. To znamená, že když nemusím, tak neberu něco zvenku dovnitř, CBD nebo nějaké byliny na spánek, protože vždycky to je něco, na co si to tělo zvyká, že přichází zvenku. Takže pokud nemusím, tak to nedělám. Mm-hmm. A jdu tou vnitřní cestou. To ten můj koncept vlastně 3S, ten můžeme probrat, světlo, strava, stres, kde vytvářím ty nové návyky pro to, aby se to zlepšovalo. Jdu zevnitř a zevnitř ovlivňuji ten, protože zevnitř ta síla je nekonečná. Mm-hmm. Zvenku je to omezení, že najednou to nemám a jsem v hajzlu. Takzvaně. ale když to mám tady vevnitř, tak to mám pořád u sebe. Mm-hmm. Tu svoji vnitřní sílu, skrze ty návyky. Takže to učím lidem. Samozřejmě chápu, že někdy to je tak náročné, že ten člověk sáhne po nějaké jako pomoci v podobě CBD nebo něčeho takového. V ten moment ale doporučuji, ať tam má pořád tu druhou cestu. Mm-hmm. Ať to není o tom, teďka mám bylinky a jsem OK. Ať pořád řeší ty principy, ty návyky, ten životní styl vedoucí k tomu kvalitnímu spánku. Ať tohle je odstranění pro něj jenom, těch příčin. Ať tohle je jenom pro něj dočasná varianta a zkouší snižovat. Ano, v čase, ideálně. Ano. No, já jsem právě, CBD je za mě taky docela takový až možná přehnaný trend, kdy se na tom prostě vydělává spousta firem, lidí, ale pořád je to rozhodně přijatelnější než nějaké chemické, ale já jsem třeba myslel i takové jemnější bylinky, já nevím, meduňka. Jako meduňka, kozlík lékařský, chmel, levandule, chmel je výborný. Já jsem kdysi jsem měl, myslím, že jsme se o tom bavili spolu po telefonu, jsem se tě ptal, a co pivo? Když je tam chmel. Pivo je trošku ale problém. No, pivo je velký problém. Já jsem abstinent třeba. A právě kvůli spánku. To právě... s tebou si o tom nepokecám. No, pokecáš. Ale právě kvůli spánku jsem začal s abstinencí, protože alkohol má výrazně negativní vliv na spánek. A výrazně jako rozrušuje tu snovou fázi REM. Tu výrazně narušuje. Aha. Jde to hezky vidět v těch extrémech. Když vezmeš některé alkoholiky, tak oni už ty sny vůbec nemají, ale ty sny potřebujeme k tomu životu, takže oni proráží do reality a mají halucinace, že ty sny vidí v probuzeném životě. Že se jim to odehrává tady takhle, jak nám tady třeba chodí lidi a teď se něco děje a už si to, protože to tělo prostě chce ty sny mít, aby hojilo emoční rány, aby rozvíjelo kreativitu, aby prostě hojilo tu duši. Takže tohle je takový extrém a na těch extrémech se to často jako hezky vidí, kam to až může dojít. A my máme takový společenský jako zvláštní návyk všude na světě, že pijeme ten alkohol večer.
Takže při nějakých večercích. A to pro ten spánek je opravdu jako děsivé, nejen pro tu snovou fázi, ale jako celkově. Je to jako, dějí se tam velmi jako nepříjemné negativní procesy, takže doporučuji jim už si tu skleničku dát třeba jako na oběd, nebo aspoň vynechat ten večerní. Hele, já jako věřím tomu, že pro spoustu lidí, kteří jsou takhle zvyklí žít a fungovat, je jakoby tvoje doporučení přestaňte pít úplně nepřijatelné, a no, že by nás odmítli. Tak hele, on tam může mít určitý i pozitivní efekt v tom, že na spoustu lidí, kteří jsou třeba ve stresu, já, protože mám ženu z toho školského prostředí, tak tam je to sama učitelka, tak tam je to velmi časté, že prostě si tu skleničku dají. Jo? Jo. A ten stres se uvolní a oni se prostě sklidní, prostě jsou takové vláčnější, jsou připravenější na ten večer a případné nějaké aktivity. A to všechno zase nakonec může působit pozitivně. Tak ale já bych v tom tak jakoby extrémista nebyl, co? Hele, vždycky, když to jde zvenku, tak je to na dluh. Takže když si dáš alkohol zvenku a ten tě nějakým způsobem uklidní, tak je to ale na dluh, který zaplatí to tělo do budoucna. Nejde to jinak. Tak to vždycky je. Takže pokud, a jde to hezky vidět zase na těch extrémech, když se někdo večer ožere jako prase, tak ráno má kocovinu a bolí mu hlava a je mu hrozně tomu člověku. No, to tělo nechce v sobě mít, a my jsme oba dva Moraváci ještě navíc, takže tam ta Slivovicí se vlastně léčilo u nás úplně všechno. No. Já nevím, jak jste to měli vy, ale u nás Slivovicí, no u nás taky furt. A Slivovicí všechno, ono to fakt fungovalo. Já jsem ti zapomněl donést Slivovici. Jo. Takže je to někdy pro lidi takový jako stereotyp, ale když se potom fakt dostaneš do toho prostředí, já jsem měl možnost bavit se s některými psychiatry, třeba psychiatrem z Bohnic, který pracoval s těmi alkoholiky, který třeba úplně jako vůbec alkohol, to vůbec není téma, tak zjistí, že ten alkohol i v té jako rozumné, nebo ten, řekněme, tvrdý, on je tvrdý alkohol, že já ten jako netvrdý, nebo jak se měkký? Měkký. Takže i ten měkký alkohol, když vypiješ to půl litr toho piva, tak ten alkohol do sebe dostaneš, akorát prostě v nějaké postupné míře. A já vím, že to je možná jako příliš revoluční myšlenka, ale já bych lidem doporučil nepít alkohol. Dobře, OK. Jakože vůbec. Ale chápu, že to je moc, takže třeba si ho dát k obědu, nějaký aperitiv, když ho někdo jako má rád. Ale... Hele, já teda musím říct, že když jsem testoval, když jsem měl ty problémy se spánkem docela akutní, a testoval jsem večer, kdy si nedám pivo před spaním a dám, tak jsem cítil lehký pozitivní posun, když jsem si to pivo dal. Ale podle mě to tam bylo prostě jenom kvůli tomu chmelu. Tam je samozřejmě u toho piva negativum to, že pak člověk potřebuje častěji chodit na záchod, a když má problém ne s tím usnout, ale že se probudí a pak už neusne, tak to pivo fakt je průšvih, protože tě to donutí vstát, jít na ten záchod, naběhnout ti myšlenky asi v pytli takzvaně. Ale zkoušel jsem aj to, že jsem si prostě vařil chmelový čaj. Je to teda brutálně trpké, že on prostě, že jo, chmel je hořký, pivo, dobré pivo je taky hořké. Ale vařil jsem si čaj a když do toho člověk přidá trošku meduňky, trošičku kozlíku lékařského, s tím teda prý opatrně, že ten bývá i návykový. Ano, to už je silnější bylinka. A nebo nějaká třezalka, která je zároveň přírodní antidepresivum, když člověk jako má ty problémy s tím spánkem jako sekundární efekt toho, že má nějaké stresy a problémy, deprese nebo něco podobného, tak ta třezalka je taky výborná. A pak je samozřejmě i spousta různých takových doplňků stravy, se to dneska moderně říká tomu, kde tam prostě namíchají všechny tyhle ty látky dohromady, udělají z toho prášek, dají to za šílené peníze. V podstatě jako konzumujeme bylinky, ale v předražené formě. Ale jako pro někoho je to samozřejmě jednoduché. A je tam i ten, podle mě, ten efekt takového toho placebo. Když si něco dáš, o čem očekává, že bude mít pozitivní vliv na kvalitu spánku, tak je větší pravděpodobnost, že to ten pozitivní vliv bude mít. Bude. Že mu věříš. No ale počkej, co dělá to, že to teda má reálně ten větší pozitivní vliv? No to dělá to tvoje tělo. Ta mysl. To tvoje tělo to umí. No, no počkej, za prvé mysl, ale hlavně. Placebo je za mě jedna z nejvíc nepochopených věcí ve společnosti. My ji hodně zlehčujeme a říkáme, to je jenom placebo. A já říkám, ale co je to placebo?
to placebo je, že ty jsi tomu uvěřil a tvoje tělo je asi tak dokonalé, že se dokázalo vyléčit bez nějaké potřebné látky. To znamená, placebo je fantastická samouzdravocitací schopnost tvého těla. My ve společnosti hodně zlehčujeme pojem placebo a říkáme, ale to nefunguje, to je placebo. A já říkám, to tvoje tělo, pokud jsou na to testy, že ti lidi se uzdravili, tak to tvoje tělo je nejspíš tak dokonalé, že se dokáže uzdravit, když je tam ta víra a napojí se na tu dokonalost toho těla. Takže placebo je za mě něco zázračného. Placebo je za mě ukázka zázraku našeho těla. A takhle oni ve společnosti v medicíně se nemluví. Oni se mluví jako o něčem negativním, že nefunguje lék, že to je něco jako, že ten lék nefunguje, protože fungovalo placebo. No. Ale placebo nezafungovalo, žádné placebo, není tady žádné placebo. To je naše tělo a je to mysl. Ano. Ale hlavně je to důkaz té úžasnosti toho našeho těla, které toho dokáže fakt hodně, pokud je v klidu. A pokud tomu věří. Nebo pokud tomu nevěří, tak aspoň na té pozitivní energii a cestě k tomu uvěření. Protože je velký rozdíl si říct, já tomu teď věřím, a podvědomě tomu skutečně věřit. To jsou dva rozdílné stavy. No, ještě k tomu, co jsi říkal. Já znám hodně lidí, kteří třeba neusnou bez toho, aby se dívali večer na televizi. A musí usnout u televize. Ano. Protože... Znám takové lidi. No, ale to neznamená, že to je dobře. No. Stejně tak jako lidi, kteří neusnou, když si nedají 3 piva. Tak neusnou. Ale to neznamená, že dát si ty 3 piva je dobře. Na to jenom pozor, protože když třeba ten člověk usíná u té televize. Zase, proč musí usnout u televize? Protože nedokáže být sám se sebou, se svýma myšlenkama v posteli a usnout s nima? No to je asi nějaký problém, který musí řešit. A ta televize je ten prášek. Ano. Který vlastně, ale všechno zhoršuje dlouhodobě jenom. No. Kvůli těm věcem, které jsme si popsali. Stejně tak ten alkohol. Proč ten člověk nemůže usnout bez alkoholu? Protože ten alkohol uvolní tu hlavu a ukolébá ho k tomu spánku. No, protože tam asi něco, co by ho jinak jako přirozeně neumožnilo usnout. Takže to je zase jenom forma v uvozovkách prášku, která zakrývá tu podstatu. Ten pravý problém, který je potřeba najít a řešit. A není to tak těžké hledat mimochodem, když člověk ví jak. Člověk, když se jako vůbec aspoň nad tím zamyslí, tak na to přijde. Ano. Ale někdy často nechce na to přijít, protože mu to vlastně vyhovuje. Ten zvyk je železná košile, ve které se dobře usíná před televizí. Třeba to naštěstí my ani televizi nemáme, takže jsme od tohoto ušetření. My televizi máme, ale stala se z ní jenom ozdoba na stěně. Takže my jsme si koupili a pustila. Já jsem si koupil jako tu Apple krabičku, Apple TV, že si zahraju nějakou hru občas. A já nehrál ani ty hry. Já radši večer si přečtu knihu nebo studuju angličtinu nad tím červeným světlem, ještě když se někdy chci večer naladit na nějaké myšlenky. Ale my tu máme jako ozdobu na stěně. Tak a tím jsme se dostali k důležité otázce, co mít a co nemít v ložnici. Co mít a co nemít. Co nemít jsme probrali? Všechny ty věci, co tam nepatří, tak tam nemějte. Technika pryč, nějaké Wi-Fi routery mějte někde v nějaké jiné místnosti. Bílé světla vůbec? No jasně, stropní světlo. Já jsem si třeba uvědomil, že my u nás doma stropní světlo vůbec nepoužíváme. Jakože vůbec. Protože není k tomu důvod. Přes den je světlo venku nějaké a večer už to světlo mít nechceme. Takže večer už vlastně, protože jak jsem říkal, světlo svítí zhora, když světlo svítí zhora, mozek říká, je ráno, je den, buď probuzený, buď zhůru. Úplně opačný efekt, než potřebujeme. Takže my třeba světlo vůbec nepoužíváme, ale mít to tam samozřejmě můžeš, tu lampu dneska to všude automaticky, když si potřebuje něco přisvítit a tak. Ale co tam určitě mít, nebo tohle tam nemít, a teď co tam mít. Já mám rád takovou výbavu snílka, kterou tam vlastně mívám, kde jedna věc je, že mám špunty do uší. Může se někdy stát, že se dostanu do situace, kdy třeba je v té místnosti nějaký nečekaný hluk, třeba najednou venku, já nevím, štěká pes nebo po sobě řvou bezdomovci nebo něco, může se stát cokoliv. Jasné. Takže v ten moment chci mít připraveného něco, co tam je. Další věc, kterou tam vždycky mám, a doporučuji lidem, vyzkoušejte si ty špunty, vyzkoušejte si víc, měli by vám sednout, když tak se dneska se dají nechat udělat i špunty na míru, že ti normálně změří ucho a udělají ti špunty na míru. A některým lidem, jako já bych to doporučil, kteří mají nestandardní velikost uší. Já mám malé uši, každé ucho je jinak velké, takže mě stejné špunty vlastně nedrží v uších. No. A buďte opatrní taky v tom, tam ty špunty cpát moc dovnitř. Protože se děje to, že to ucpává nevhodným způsobem, nepřirozeným tu ušní mas a pak vznikne zatvrdlina a to ucho bolí a musí vám to vyndat ven jako ušní doktor, ušní lékař. A je to prostě nepříjemné, je to zbytečné. Jasné. Takže je to trošku jako hledat v tom tu cestu. Ideálně by bylo, ale takovou variantu jsem moc ještě nenašel, necpat do těch uší nic, mít jenom klapky,
které vlastně přiděláš a zabrání to, ale zatím jsem nenašel efektivní řešení, které by ti umožnilo třeba spát i na boku a podobně. No. Takže jestli někdo víte, napište nám do komentářů. Já jsem toho prohledal hodně a zatím jsem nic jako efektivního nenašel, co by fakt tlumilo, co by tak tlumilo zvuk. Mm-hmm. Takže to je jedna věc. Druhá věc je maska na oči. Aha. Tu mám moc rád místnosti, protože někdy ráno i přes žaluzie, i přes nějaké věci, někdo má třeba zatemněné, OK, místnost, ale může se stát, že jde světlo, které já ještě nechci. Mm-hmm. Já ještě chci zanechat tmu, aby dobře fungovaly všechny procesy. Takže mám masku na oči připravenou. Zase doporučuji, je potřeba to vyzkoušet. Je fajn mít masku, která nepropouští světlo. A to poznáš, když si dáš takhle na oči, proti jasnému světlu neměla by ji propouštět. Je celkem normální, že trochu toho světla prochází kolem nosu, to si moc nevybereš, ale typicky ty 3D masky dneska se dělají dobře, takže to dobře jistí, ale potřeba si to zkusit. Já jsem trochu výjimka, takže já jsem šel na AliExpress a objednal jsem si třeba 30 různých masek. Aha. Abych si udělal testy, srovnání a vyzkoušel jsem prostě spoustu masek, abych to, ale... Doporučuji zajít někam do obchodu, vyzkoušet masku a koupit tu, která vám sedí. Mm-hmm. Bude se stávat, že vám tady bude procházet světlo trošku, ale to zase tak moc nevadí. Takže to jsou špunty, maska. Potom, pokud jste zvyklí si třeba večer něco číst, tak můžete mít lampičku, ale kupte si do ní červené světlo. A je důležité, když máte tu knížku v ruce, tak aby světlo bylo mezi očima a knihou. To znamená, pokud mám tu lampičku, tak ji dám sem. To znamená, tady je světlo, tady je zdroj světla, tady jsou moje oči a tady je kniha. Aby to světlo zase nebylo nade mnou, nebylo nad zdrojem očí, když už teda čtu před usnutím. Protože zrovna čtení před usnutím je poměrně zajímavá aktivita, která ukolébává k usínání, když je ta literatura třeba nějakým způsobem pozitivní, nebo příjemná, nebo motivující, nebo klidná. Takže to je třeba jeden z rituálů, ale musí se dělat dobře. No, takže to je k tomu jinak samozřejmě. Jedna věc, se kterou jsem se setkal, tak jsou zátěžové přikrývky, že jsou vlastně přikrývky na tebe, že je zátěžová, že ji na sebe položíš a že ona to ten tlak má vyvolávat to, že se spouští oxytocin, hormon lásky, je to jako obětí a líp se ti usíná. Nepoužívám to, nemyslím si, že to je nutně špatné, ale nepoužívám to, protože ty bys na sebe neměl mít pořád. Ty bys na sebe měl mít chvíli, aby si na ní nezvykl, pak ji sundat a vzít si normální. A pro mě to je nepraktické v tom spánku. Takže to nepoužívám. A jinak potom je dobré mít v té ložnici připravené, mít vlastně čerstvý vzduch, vždycky vyvětráno, takový ten standard, to všichni známe. Mít tam čisto, tohle je hodně důležité, na to lidi zapomínají, mít tu ložnici uklizenou a vyčištěnou, protože když máš prostor, existuje film, nevím, jestli jsi ho viděl, hraje tam Bradley Cooper v hlavní roli a on tam dostane takové tabletky, které ho napojují na ten potenciál, jakože si dá takovou tabletku a najednou prostě se mu otevře ta mysl a úplně najednou vidí prostě věci, je schopný dělat úžasné. Krásný film o lidském potenciálu. A první věc, kterou on udělá, když dostane tenhle prášek, který mu má vlastně pomoct, tak je to, že si doma uklidí. Nejde psát knížku, kterou on je autor knih, nejde něco dělat. První věc, když přijde domů, je, že uklidí si ten prostor. Protože ve chvíli, kdy je uklizeno, tak prochází ta energie. Může proudit ta energie. A dá se to prokázat i pragmaticky. Když má člověk doma bordel, tak i když si na něho zvyklý, tak podvědomí chytá ty věci, které tam jsou v tom prostoru. A tím vytváří bariéry k myšlení, které potřebuješ pro to, abys dosáhl té věci. Protože se podvědomě věnuje tomu, že někde je něco, co tam nemá být. Mm-hmm. Když je ten prostor uklízený a čistý, tak to podvědomí cítí klid z toho prostoru a začíná se spouštět tvůrčí mysl, začíná fungovat to kreativní myšlení. Mm-hmm. Takže pokud člověk jde spát a má tam bordel v té ložnici, nepořádek, v ložnici teda není tak, co aspoň já vím, není to tak typické, že by tam byl nepořádek, ten je většinou jinde, tak to vede k tomu, že ta mysl vlastně začíná být podvědomě roztěkaná už před tím spaním. Mm-hmm. Takže třeba uklidit si na takových jako jednoduchých věcí, které člověk může udělat a fungují skvěle. Mm-hmm. Hele, to mi ještě napovědělo jednu otázku, kterou si pokládá čím dál víc lidí v souvislosti teďka hlavně s 5G. A jaký mají... Chci se o tom bavit, vliv Wi-Fi a 5G na spánek? Nerozumím tomu. Je na to spousta názorů. Někdo, vlastně nevím, který z nich je správný, nedokážu to nějak vyhodnotit. Já doporučuji, nemusí to tam být, tak ať to tam není. Jakože je to jednoduché řešení. Wi-Fi router mějte v nějaké jiné místnosti a budete mít klid. Telefon na režim letadlo mějte taky někde pryč oddělaný a máte to vyřešené. Já tomu tématu nerozumím a je to tolik názorů, že se v tom sám nevyznám, takže se do toho nedat pouštím. Jasné, rozumím.
Když bychom tohleto ještě převedli na děti nějaké doporučení, co se týče jejich pokojíčků a případně to, jak děti co nejlépe připravit na spánek? To dítě od narození vidí to chování toho rodiče a podle toho se řídí. Takže pokud já mám teďka, pokud máme teďka se ženou domů roka půl starou olušku, úžasná, krásná zkušenost, nádherné období, já to fakt jako miluju tohle, upřímně, tak ona vidí, co my tam děláme. Takže my jako rodiče jsme hodně vědomí toho, co děláme. Takže třeba moje žena doma cvičí pravidelně a Oluška vidí, že přes den cvičí. Přes den má být tělo v co největší aktivitě, aby ve spánku má být v klidu, přes den aktivitě. Tak je nastavena, takže ona to vidí u mámy. Vidí, že večer už tam nesvítí, televizi snad nikdy neviděla, protože my nepouštíme. Vidí večer, že už tam chodí a i když je večer ještě vzhůru a už je tma a hraje si s hračkami, tak už vidí, že tam svítí jenom ty lampičky. Ona už to vidí kolem sebe. Takže nejdůležitější je, aby ten rodič se změnil. Protože to dítě bude jenom kopírovat to, co dělá ten rodič. A pokud ten rodič bude říkat, do 8 se budeš dívat na televizi nebo do 7 se budeš dívat na televizi a pak vidí, že ten rodič do té, na tu televizi čumí do 12, tak to dítě stejně bude dělat to, co ten rodič dělá, ne to, co říká. Potom reálně. Takže my jsme v tomto hodně vědomí a občas nám to možná maličko ujede v jídle, ale jsme na sebe dost přísní, takže možná se jenom hodnotíme přísně, že si občas dáme někde nějaký desert nebo něco, tak jako každý. Ale jinak pokud jde o ty návyky, tak v tomhle si věřím, že jsme hodně vědomí a že si dáváme pozor na to, co ta Oluška vidí, že děláme. Takže nejlepší věc, jak ovlivnit dítě, je změnit sebe a pak to dítě vidí tebe. A už podle tebe prostě dělá to, co učí se tou nápodobou a dělá to, co děláš ty. A měl bys jednou z těch věcí, které doporučuješ pro zvýšení šancí na kvalitní spánek, tak doporučuješ určité rituály. Ano. Máte vy nějaký rituál s Oluškou nebo se ženou třeba, který děláte každý večer, proto z nějakého důvodu ty rituály doporučuješ? Je pravda, že teďka ty rituály, které dělám, tak dělám hodně já osobně. Moje žena určitě taky nějaké má, ale spíš, že děláme individuálně, jako je třeba vděčnost, jako je třeba nějaké napojení se na nějakou jako lásku, která skvěle funguje v tom světě snu, jako je nějaká samomluva před spaním. Takže to děláme hodně jako individuálně, takže Oluška si myslím, že tohle zatím moc nevnímá. Ale co třeba já dělám vždycky, tak Oluška má teďka takovéto období, když točíme ten rozhovor, který je typické pro ten rok a půl, fixace na matku, že je hodně jako fixovaná na mámu, vykojená, takže tohle všechno spolu souvisí. Takže já třeba vždycky dělám to, že když já chodím spát vlastně chvíli po Olušce. Oluška chodí spát jak kdy, ale tak třeba o půl deváté, v devět až ve čtvrt na deset. A já chodím spát v devět až půl desátou. Takže chodím spát lehce po ní. Tak když už vidím, že spinká v posteli, tak minimálně vždycky udělám to, že ji ještě pohladím, dám jí pusu a zašeptám jí, že má výjimečný snový dar. Že to prostě máme v sobě a že má výjimečný snový dar, že ten dar spolu budeme rozvíjet, že je úžasná. A tohle ji vlastně zašeptám, dám pusu a jdeme spolu spát. Takže tohle třeba dělám. Ale jinak nemáme zatím... Tohle ona časem začne střebávat. Jo? Jsou ty rituály hodně na individuální úrovni. Já teda musím říct, že my máme krásný rituál s našimi dětmi. Ale ty už máš větší děti. Já už mám větší děti, no. A už mám tři ty děti, ale my v podstatě od roku našeho nejstaršího syna, to znamená teď už je to 12 let, tak vlastně každý večer jdeme všichni společně do dětského pokoje, tam si lehneme na posteli, tam čteme si nějaký příběh. Samozřejmě za těch 12 let se těch příběhů vyměnilo spousta, teď prostě čteme už víc jak rok nějakou sérii dětských příběhů, ale prostě každý jediný večer, kdy jsme spolu, což je 99,99% dnů, tak dětem čteme, pak zhasneme a tam mě zaujala věc, kterou jsme začali dělat velmi intuitivně, že jsme si vždycky povídali o tom, co kdo z nás, jednotlivý už pod mě úplně, co zažil ten den hezkého. Vůbec se nebavíme o tom negativním, jenom o tom hezkém. Prostě a vlastně tím vytváříme určitou vděčnost za to, že v každém dni vyskytlo se málo kdy. I my jako rodiče jsme měli říct, vždycky říkáme, co se nám ten den líbilo. A
A je málo který den, kdy fakt nebylo vůbec nic pěkného, že prostě fakt ten den stál úplně za prd. Ale i když se naučíš nad tím přemýšlet, jo, ano, tak tam najdeš něco vždycky aspoň trošku pozitivního, protože mnohdy i negativní věc dokáže mít pozitivní nějaké účinky. Jo. A vlastně být vděčný za to, že jsi zažil třeba i tu negativní věc, ale neseš si z toho nějaké ponaučení nebo něco takového. A my to děláme každý jediný večer. A když jsme se kdysi o tom povídali s nějakým psychoterapeutem, on byl úplně odpálený. Jo? Psychoterapeut, který léčí lidi, partnery, prostě teď už je bohužel v pánu, jeden z největších odborníků na psychoterapii párovou, nějaký doktor Novák z Brna. Ten prostě, ten byl úplně perplex, když jsme mu povídali tenhle ten náš rituál. Jo? A já jsem přesvědčen o tom, že rituály jsou něco, co se extrémně podceňuje a hlavně, co je v dnešní společnosti čím dál víc důležitější. Protože ta společnost, ta situace kolem nás se mění tak neskutečně rychle, neustále všechno je jinak. Jo? Prostě dřív jsme si museli chodit do videopůjčovny, abychom si půjčili videokazetu a tu si zasunuli do videopřehrávače a pustili si nějaký film. Teď prostě máte instantně cokoliv, jo? Můžete si vybírat z tisíců filmů po celém světě, cokoliv chcete, prostě všechno se mění. Ale ty věci, na které se můžete spolehnout, což jsou ty rituály, to je vlastně učení se něčeho, co je každý den stejně. Ano, návyk. Jo? To je ten vlastně důvod, podle mě, ten hlavní důvod a ten pozitivní přínos těch rituálů. No, který, a jako někdo si může představit jako večerní rituál čištění zubu, jo? Ale to není extra nějaký večerní rituál, který má nějaký psychologický přínos. Jo? Já se bavím o nějakých rituálech, kdy prostě děláme něco každý večer a pořád stejně. Nevěřte hlavu, ti, kteří prostě nemáte žádný rituál, nikdy není podle mě pozdě s nimi začít. Jo? A ten pozitivní vliv na jakoby určité jakoby pocit nějaké jistoty, jo, který je pozitivní před tím usnutím, jo, je vždycky velmi, velmi důležitý. A jako, můžou to být jakékoliv rituál, někdo medituje třeba. Jaký ty máš vůbec obecně názor na meditace před spaním nebo po probuzení? Jo, meditace. Dostaneme se k ním. Mě zaujalo několik věcí, co jsi říkal. To je krásná technika, co jsi popsal. Protože ona v nějaké rozšířené formě se využívá taky jako předspánkový rituál a jedna z jí říká se jí reflexe dne a funguje tak, že můžeš to dělat i ve skupině, což je fajn, když ta skupina tomu je naladěná, ale že ty si projdeš znovu celým svým dnem, ale tentokrát si tam v tom stavu naprostého klidu a ty si projdeš i těma negativníma věcma, ale si tam, teďka vidíš sebe, jak tím prochází a přijdeš, obejmeš se, projevíš vděčnost sobě za to. V mysli. Ano. Projevíš vděčnost v té představě sobě za to, že jsi s tou zkušeností mohl projít, že jsi něco naučila. Poděkuješ za to, že už víš, jak příště se budeš chovat jinak. Například, pokud se znechoval tak, jak bys chtěl. A takhle ty projdeš ten den a tím zároveň měníš rámec toho dne, měníš jeho vliv na spánek. Protože do těch snů se lidi se často ptají, jak vznikají sny. Sny nejvíc vznikají překvapivě, ne na základě toho, co se nám stalo. To je poměrně malé procento snů, ale na základě našich pocitů. Tedy těch věcí, kde je nějaká silná emoce. Ta silná emoce to přenáší do světa snů. Typický příklad, který rád uvádím, je student, který je ve stresu a má strach ze zkoušky. Tak se mu zdá o té zkoušce. Nebo třeba, když se na něco někdo hodně těší, tak se mu o tom zdá, když je tam nějaká silná emoce. A pokud ten člověk má nespracované věci z toho dne, tak se je snaží zpracovávat ten svět snění nějakým způsobem, pomáhat. A může být takový hektický, zmatený. Ale když udělá tento krásný rituál, že těsně před spaním, ne, to může být hodina před spaním, znovu zreflektuje, projede, to může být klidně s nějakou příjemnou, jemnou meditační hudbou, někdo s takhle si můžeme pomoct zvenku, proč ne ze začátku, tak nastavuje to mysl na to, že on jakoby přerámovává mentálně ty věci, které nastaly. A v tu chvíli se připravuje na ten svět snu, kterému najednou nahrává na smeč, když se tak řeknu. On už ho připravuje na to, aby s tím pracoval do větší hloubky. Už se to nemusí projevit jako negativní sen.
Ano. Když se něco zpracovává, tak se to projeví jako negativní sen noční můra, ale když člověk má zpracované ty věci tou reflexí dne, tak už to může ten svět snu otevřít z jiné perspektivy, do větší hloubky a nabídnout vhledy, které jsou kouzelné. Takže třeba toto je skvělá technika, jeden z rituálů, který se přiznám, že já už dneska tak moc nedělám, protože já mám rád ty negativní sny. Já se na ně těším, pro mě to je prostor pro práci další a pracuji s tím potom dál. Takže je mám rád, ale tohle je třeba jedna z technik a to, co občas dělám, do dneška, to je velmi silná technika. Já v té snové terapii pracuji nejvíc se dvěma emocemi. Jedna z nich je vděčnost. Vděčnost je skvělá v tom, že je jednoduše napojitelná se na ní. Jednoduše se na ní napojíš na tu vděčnost, poměrně. Mm-hmm. Že stačí prostě nějakou dobu projevovat vděčnost za něco při nějaké hudbě a už to tam je. Už se na to napojený. Mm-hmm. Druhá emoce, která je za mě úplně nejúžasnější, nejmocnější emoce, která ti díky které zvládneš úplně všechno, co chceš. Jakýkoliv strach, jakoukoliv úzkost. Láska. Je láska. Láska je nejsilnější emoce a to mám opravdu dneska vyzkoušené na tom víc než tisíci snílků. Když jsme do těch obrazů přidávali emoce lásky, tak se ty věci vždycky léčily. Vždycky. Jakoukoliv emoci, úzkost ze snu, jakoukoliv noční můru, cokoliv je zvládnout, přidáním toho emočního náboje lásky. Já lidi nezbavuju nočních můr, já nechci lidi zbavit negativních snů. Já chci, aby tam zůstali, oni se snaží něco léčit, oni se snaží něco řečit. Já jim potřebuju nahlednout do jejich podstatu. Takže já ty sny neodstraňuju. Já do nich jenom přidávám jiný emoční náboj. A když se tam povede přidat láska, ta vyléčí všecko. To je něco, to jsou fantastické věci, které zažívám s těma lidma. Nicméně, pro spoustu lidí je ta láska těžko dostupná, ta emoce. Protože se od ní tak nějak jako odpojili. A není tak snadné se na ní znovu jako napojit, protože si třeba lidi ve vztahu přestali projevovat lásku. A to není jenom, že si řeknou miluji tě, to je důležité, ale že se třeba obejmou, že si třeba tu lásku vyjádří nějakým činem. Výborná knížka, 7 efektivních návyků, 7 návyků skutečně efektivních lidí od Stevena Coveyho, tak ten tam měl někoho na konzultaci a říkal mu, hele, my už si se ženou jako nemilujeme. A on říkal, nebo jako, hele, já tu ženu prostě, my jsme spolu dlouho, je to fajn, ale už tam prostě není ta láska. A on se zeptal, co teda, pojďte mi ukázat, co teda pro tu lásku jako vědomě děláte, co jsou ty aktivity, protože láska je milovat, to je sloveso, takže o nějaké akci, o nějaké činnosti, takže mi pojďte ukázat. On říkal, vůbec jako, najednou se zarazil, najednou tam došlo to uvědomění, že pokud jsi s nějakým člověkem dostatečně dlouho, tak a teď se dostáváme trochu do tématu vztahu, ale ona ta láska souvisí s tím sněním. Ano. Tak jako není moc pravděpodobné, že by ten člověk najednou začal být špatný. Že by najednou jako, může se někdo změnit samozřejmě nějakou životní událostí. Ale není moc pravděpodobné, že a není moc časté, že by najednou ty jsi byl ten správný a on byl ten špatný. Jak to ti lidi mají nastavené. No. Ona se teď chová takhle, ona teď dělá toto, ona toto, já toto, to, a teďka ona se stěžuje na toho chlapa, zase takhle se to přehazují na těch vztahových terapiích. Většinou je to o tom, že tam přestal být ten akt té lásky. To objímání, to, ty drobné pozornosti. Tak jak se říká, že ženy ocení víc drobných pozorností, muž třeba má radši jednu velkou, ale to má každý jinak. Ale přestala tam být ty vlastně akty, protože ta láska je o těch aktech, o tom konání, o tom pravidelném jako vědomém milování. A to chce, to se dostane k tématu, to chce odvahu. No. Když se dneska podíváš na některé lidi, co jsou ve vztazích, tak říct tomu partnerovi, přijít k němu a říct miluju tě, nebo ho obejmout. Chce ty jo, úplně, až si říkáš, jak je to možné, teď potřebuju odvahu k tomu, abych tohle dělal. Abych řekl 2 slova. Nebo abych toho člověka objal. No, nebo. To chce, někteří lidi se fakt dostali. Berte to jako příležitost tomu trénovat zároveň odvahu. Spojit si ty věci dohromady a za mě to je super. Takže... Ale někdy tam chybí ta pozornost. No, ten člověk si vlastně neuvědomí, že vlastně ten vztah potřebuje tu pozornost. Ano. Když se 99% svého času věnuju práci, dětem, povinnostem a tak dál, ale 0% nebo 0,1% budování vztahu se svojí ženou, tak se pak nemůžu divit, že ten vztah najednou je pryč. Ano, jasně. A já to velmi rád, že já miluju květiny, péči o květiny. Já to říkám jako, zkuste nezalívat květinu jo. měsíc. No, no co s ním bude? No nic. To je samé, ten vztah. To je květina. Představte si, že váš vztah se ženou je květina, o kterou se musíte lásky plně starat. A pak vám pokvete. A opačně samozřejmě. Zase i ta žena s tím mužem. Jo? Buďme jasné. Váze, to, je to jako dobře, partner. No, aby to nebylo jako samozřejmě muž ženě a žena k muži. Jsme dva muži, tak se bavíme jak o tom našem pohledu. Ano. Takže z obou stran, ale ono to potom je o tom, že ten člověk je odpojený od té lásky,
kterou takhle může rozvíjet a nerozvíjí a nemají dispozici. Takže je těžké pro něho přenášet tu nejmocnější emoci, kterou má do světa snu a léčit ty věci, odhalovat pozadí těch snů, dostávat fantastické vhledy životní, najednou se stát jako tím magnetem na tu hojnost, na tu radost. Já pro lidi, kterým ta láska k partnerovi unikla, bych třeba jako doporučil, OK, tak si najděte kohokoliv, koho máte rádi, své rodiče, svého bratra, sestru, nebo svoje děti, což bývá velmi často to nejjednodušší, protože málo kdo nenávidí svoje děti, jako jsou výjimky, ale tak jako o těch se bavit nemusíme. Takže ta láska, jakoby vybavit si to, že to dítě miluji, to jsou ty emoce, které mají předcházet tomu spánku, aby se to potom přeneslo do toho spánku a nenesl se tam nějaký ten stres té práce a podobně. A ještě jedna věc. Ano, povídej. Co sebeláska? Sebeláska. Dostanu se k ní, jenom navážu tady na tohle. Existuje jedno slovo, které ti lidi, kteří by fakt měli jako s tou láskou, že by to bylo hodně zablokované a nedařilo se jim to jako procítit, dostat to do těch snů a zlepšuje to i usínání, kvalitu spánku, no, určitě. Na vlně lásky. Tak existuje jedna věc, která je poměrně snadno dostupná a to je, obsahuje to taky v sobě slovo láska a je to slovo laskavost. Mm-hmm. Je to věc, kterou učím třeba v Lucidní akademii, protože tam se hodně pracuje s emočním nábojem. A já učím ty lidi, aby si zvykli dělat drobné akty laskavosti. Mm-hmm. Takže když už jsem na té sociální síti, tak nehledám příspěvek, na který bych se mohl jako vyzvracet emočně. Ale hledám příspěvek, který můžu ocenit nejenom třeba tím lajkem, srdíčkem, ale napsat muhle dobrá práce, že se ti tohle povedlo, nebo vypadáš fakt skvěle. Prostě teď, jo, nějak toho člověka ocenit, pochválit a dát tam prostě tu energii jako upřímnou toho, jo, že lidi si sdílí ty fotky, všechno možná na těch sociálních sítích, tak tam prostě poslat něco hezkého. Zároveň se oddělíš od těch 99% lidí, kteří jenom hledají příležitost tam být trochu za hrdinu internetového vlastně na těch příspěvcích. A za druhé tím výborně trénuješ laskavost. A skrze ty drobné akty laskavosti ty aktivuješ lásku, která je kořenem v tom slově. Ano. No a sebeláska je samozřejmě sebeláska zní jako hrozné klišé, ano. Ale moje zkušenost je, že většina lidí nemá. Nemá. Protože kdyby jí měla, tak třeba nebudou dlouhodobě dělat práci, která je nebaví. Ano. Jo, vem si, že většina lidí chodí do zaměstnání a stěžují se na to a nadává. Ale kdyby měli dostatek sebelásky, tak to neznamená, že teď dají výpověď a skončí. Mm-hmm. Ale začnou hledat cesty během toho, jak se přiblížit k tomu, co dělám, co miluju. Jak to začít realizovat. Jak třeba to začít převažovat. Jestli si nenajít jinou práci u toho, kdy začnou hledat ty cesty, protože milují sebe sama natolik, že si nemůžou dělat to, že budou čekat do důchodu vlastně. A dělat práci, kterou nenávidím. No. Takže to je důkaz toho, že byť je to jako velké kliše, tak je to zároveň obrovské téma, na které by se lidi měli zaměřit. Rozvoj sebelásky. Bára Anglišová moc krásně mluví o sebelásce. To by se mělo vyučovat ve školách. Děcka by se to měly učit, než do sebe cpat. Předměty, jejichž důležitost v době, kdy budou oni pracovat, bude Bůh ví kde, protože jaký vliv bude mít umělá inteligence na... No nejenom umělá inteligence, ale obecně jako škola tě moc na život nepřipraví. No. Já jsem prošel celým, tak jak se to vezme, základní, střední, vysoká škola, tím jsem prošel vším. A je to systém, který je vytvořený tak, a to by bylo téma taky nadlouho, že tě jako... on tě připraví na to pokračovat v tom Matrixu. Takže když si vezmeš, že třeba jedna z, co se dostanu uvědom, ale tohle je zajímavé, když si vezmeš, že jedna z nejmíň přirozených pozic pro lidské tělo je sezení. Jedna z nejvíc nezdravých pozic pro lidské tělo je sezení. Ještě víc nezdravá, než když ležíš, tak je to v pohodě, že ležíš správně, spánkové pozice můžeme probrat. A ty přicházíš do systému, kde ti říkají, že teď budeš 6 hodin denně, 5 dní v týdnu sedět. A ještě v moment, kdy většinu času máš být aktivní, ta mysl potřebuje pohyb, aby mohla tvořit myšlenky, tak ty sedíš a nemyslíš. Ty jenom posloucháš někoho, jak něco říká, co k ničemu nepotřebuješ v životě. Nebaví tě to, ale musíš se to učit, protože za to dostáváš známky. A pak z toho vyjdeš vlastně po těch 18 letech z vysoké škole a jdeš do práce, kde sedíš, zase takhle, zase děláš něco, co tě nebaví, k životě ti to k ničemu, místo známek dostáváš prachy. Je to pořád stejné. Jenom navazuješ na ten Matrix, který tě vlastně takhle 18 let připravoval a pokračuješ dál a už ti to nepřijde divné.
Už jsi to dělal 18, tedy jsi dělal takhle, že takhle většinu dnes sedíš, děláš věci, které tě nenaplňují, nebaví, nedávají smysl, ale musíš je dělat, protože za ně dostáváš známky. A když dostáváš za ně jako známky, když tohle děláš 18 let, tak pak už hlavně vůbec nepřijde zvláštní, že je v práci, kde dělá věci, které ho nebaví toho člověka, nenaplňují a dostává za ně místo známek peníze. Protože za těch 18 let už vznikl ten návyk. No jasně. Ten matrix už se vlastně jako vybudoval. Mm-hmm. A pak ti lidi mají příšerné sny, no. Úplně jako noční můry, protože ty sny se snaží to nějak řešit. Léčit. Oni chtějí, abys dělal v životě to, co miluješ. A nedaří se jim to, takže se to projevuje jako někdy děsivé obrazy, jako úplně šílené prostě věci, nespracované, protože ten návyk je silný. Krásná myšlenka, strašně stará od Konfucia, že vlastně nejlepší způsob, jak vlastně nikdy nepracovat, je dělat něco, co miluješ. No, tak nemusíš nikdy pracovat. Ano, jasně. Ale ještě zpátky k té sebelásce. Mm-hmm. Myslíš si teda, že ta sebeláska jako emoce, rozvíjení sebelásky a tak dál, může být náhradou té lásky k tomu partnerovi, která třeba už tam nemusí být tak intenzivní? Náhradou ne. Náhradou určitě ne. Jakože si řekne, že ale sebeláska je tady jenom sebeláska, není nic sobeckého. Mm-hmm. Vůbec není, ne. No. Sebeláska je zásadní vlastnost. Vlastně úcta sám k sobě. A zajímavé je, že když fakt vyvineš sebelásku, tak spousta lidí, i přesto, že budeš velmi pokorný, tě začne vnímat jako arrogantního člověka. Protože oni tu sebelásku nemají a ty najednou máš. Hmm. A oni si říkají, jak se to chová. Podvědomně. Teď je normální se trochu podceňovat, je normální mluvit se sebou hnusně, je normální. A ty to oni najednou vidí, že to neděláš. Podvědomě, takhle tohle si neříkají nahlas. No. Ale i když se k ním chováš velmi pokorně, velmi slušně, tak oni tě považují za nějakého egoistu. Najednou, ano, nebo za někoho. Ano, ano. Byť nejsi, já jsem poznal lidi, kteří jsou jako arrogantní egoisti a to jsou lidi, kteří se nebaví pokorně mezi sebou, kteří tě nevnímají jako seberovného. Ale já všechny lidi vnímám jako seberovného, ale protože mám vyvinutou sebelásku, tak dneska můžu dělat to, co miluju, bavit se prací a tak dále. A myslím si, že to nejde nahradit, ale ta láska, pokud by se fakt člověk dostal do situace, že už cítí, že to prostě nejde, ale já to moc nevěřím. Já si myslím, že většina lidí, co to cítí, tak se to necítí správně, tak to pořád ještě jde. Tak, že tu lásku můžou projevovat třeba tou laskavostí začít a rozvíjet ji u sebe. Že jsou to dvě věci, které na jednu stranu jsou hodně podobné, a na druhou stranu je dobré je vnímat jako, že rozvíjet jako obě. To znamená lásku k sobě a lásku směrem ven. A když dávám lásku směrem ven skrze ty laskavosti, tak začínám víc věřit tomu, že si zasloužím, aby ke mně láska přicházela. Takže tím trénuji tu sebelásku. Ty věci jsou jako spojené nádoby, hodně no. propojené. No, jako prostě pro nějaké lidi může být teď, jak mám prožívat lásku, když jsem přestal svoji ženu třeba milovat. Jo? Jo. Je přesvědčen o tom, že ji přestal milovat. Ona je jenom prostě hodně vyhaslá, řekněme. Jo? Ale přes ty právě drobné laskavosti. Mě třeba baví obyčejná ultrapidí laskavost, kterou můžeš trénovat a dělat prostě denně stokrát. Jo? Jenom se na člověka usmát. No jasně. Prostě upřímně se usmát. Darovat ten úsměv. Jo? Já jsem si na to vzpomněl, teď jsem byl v jedné prodejně matrací a ta paní prostě se na mě za celou dobu, co mi chtěla prodat prostě matraci za 50 tisíc, ani jednou neusmála. Říkám, co by to udělalo, kdyby se na mě aspoň jednou usmála. Jo. Nic, jo. Úsměv je ta nejmenší laskavost, kterou můžeš darovat každému a je zadarmo. Ano, my jsme tohle zažili taky, teďka nedávno, protože jsme se přestěhovali a řešili jsme právě nový nábytek a nové věci. A byli jsme v Jisku v takovém, to je prostě klasice Jisk a IKEA a tak. No to bylo hrozné. Ti lidi tam úplně, a já to chápu, otrávení, tak to je přesně ono. Nedostatek sebelásky, dlouhodobě zůstávám v tom a neměním to a nedělám ty kroky. Ještě bych chtěl upřesnit, že to, co jsem říkal, že to není o tom teď skončit s tím, co dělám. To může být pro spoustu lidí hodně riskantní. Ale začít jít tou cestou hlavně, a nepřijatelné. No. Ale začít jít tou cestou směřovat k tomu, co miluju. Jako vědomě, to je ta sebeláska. A ono totiž, když je to na začátku nepředstavitelné, jako změní práci, a co bych jako dělal. Jo. Ale když začnu pracovat na sobě, začnu mít sám sebe rád a začnu vlastně třeba si i hledat něco hezkého na té svojí práci a dostanu se najednou do té fáze té sebelásky, tak pak mi začne být ne tak nepředstavitelné změnit práci. Ty si to můžeš dokonce ověřit na nějakém člověku, já jsem to zažil a můžeš udělat takový test. Když někdo začne si stěžovat na práci, kterou má, což dělají lidi velmi často a velmi rádi, tak a pak je trochu štveš, když jim řekneš, že miluješ svoji práci.
že vlastně mluvíš to, co děláš. Dívej se na tebe jak na blbečka. Ale to je jedno. A ty těm lidem řekneš to. Můžeš to vyzkoušet, jak moc tam mají tu sebelásku, jak moc jsou v té roli oběti, nebo nejsou, že jim řekneš, tak to změň. No, a já jsem tohle tímhle procesem prošel a dostal jsem reakci, jak bych asi jako mohla živit rodinu, platit hypotéku, jak bych to mohla udělat. Tak řekneš tohle. A tam už to poznáš, že se s tím člověkem baví dál nebo ne. Řekneš mu, no tak zůstaň v té práci, kde jsi, a začni si u ní hledat novou práci a tím nic neriskuješ. A ten člověk ti ne. Teďka ta odpověď je zásadní. Protože ti většinou řekne, no jak bych to asi udělal, kde bych na to vzala čas? Musím mít nějaký volný čas pro rodinu a podobně. A tady už poznáš, že on nechce. Že tam není ta sebeláska, že tam je ta role oběti a že v téhle úrovni nemá moc smysl pokračovat v té diskuzi dál. Že ten člověk musí být trochu otevřený a vůbec tomu poznání, aby mohl začít hledat ty kroky. Dobře, tak to jsme se teda dostali ještě k té lásce, ale mě ještě napadl jeden takový jakoby jednoduchý tip pro člověka, pro kterého je těžké pracovat s emocí lásky před spánkem, tak lze ji tak trošku nahradit nebo minimálně substituovat tou emocí vděčnosti. Mm-hmm. Protože ta vděčnost je mnohem snazší z pohledu emocí. Ano, je vibračně možná malinko níž, ale pořád je to extrémně pozitivní emoce. A já jsem se potom trošičku pátral, protože to ke mně přišlo už z několika stran, že vlastně emoce vděčnosti má extrémně pozitivní vliv nejenom na spánek, ale i na celkovou spokojenost člověka. Ano. Obzvláště před tím spánkem, když člověk prožívá tu vděčnost, tak to má ten velmi pozitivní. Na to existuje x studií, nějaký Richard Emmons na to dělal x studií a pak je vlastně srovnával. Všechny měly pozitivní efekt emoce vděčnosti, lepší život. Celkově zdraví, spánek, všechno. Pro čím si to vysvětluješ? Emoce vděčnosti, jak jsi popsal, je právě skvělá v tom, že když si člověk dá málo práce, tak je na ní snadné se naladit a napojit. A existuje technika před tím spánkem, kterou doporučuji lidem vyzkoušet, která je fantastická. Já ji říkám ukolébání se vděčnosti. A je to o tom, že už spíš uděláš si třeba 5 hlubokých nádechů a výdechů. A já doporučuji lidem, protože je dobré, když člověk usíná navodit pocit bezpečí. Takže já to používám v těch snových afirmacích Lucidní akademii. Ta afirmace, mé tělo je v bezpečí. Mé tělo je v bezpečí. V duchu si říkám. A v jeden moment, po lehkém naladění, tak začne říkat, jsem vděčný za... A jenom necháváš jemně si vybavovat ty věci, za které jsi vděčný. Mm-hmm. A říkáš si je, dokud neusneš. Takže třeba jsem vděčný za to, že jsem se dneska potkal s kamarádem, jsem vděčný za to točení rozhovoru. Můžeš se vrátit víc do minulosti, můžeš mluvit o těch obecných věcech, můžeš si vybavovat, jsem vděčný za moji ženu, za to, že jsme spolu dohleděláme, jsem vděčný za dceru, která vlastně takhle toto na tom toto. Jsem vděčný za to bydlení, ve kterém jsem vděčný za to, že tam je nějaké jako lůžko, masážní a tak dále. A pořád tam dáváš ty věci. A po chvíli, po nějaké době se ti začne dít, že si řekneš, kdyby náhodou ta mysl uskočila pryč, nic se neděje, jenom jemně vrátí zpátky k té vděčnosti. Mm-hmm. A začne se ti stávat po chvilce, že budeš takový, jsem vděčný, za co jsem ještě, takový, jak kdyby byl opilý. Za co jsem ještě vděčný. A jsem vděčný, a je to tam. Ještě tohle. A už se ukolébáváš ke spánku. A tím se dostáváme asi k jedné z nejmocnějších technik předspánkové, která existuje. Mm-hmm. A tohle je jedno i využití, ale má i víc rozměrů. A to je to, že ta poslední myšlenka, která je v hlavě těsně před usnutím, naprosto zásadně ovlivňuje všechno, co se děje během spánku a všechno, co ti přináší do života. Takže pokud tu poslední myšlenku, kterou dokážeš dostat, něco, co je v tom životě důležité, obraz, větu, těsně před tím, než usneš, tak se do toho světa snění a spánku přináší tak, že ta výzva v životě se může začít řešit a otevírat třeba v rámci jako hodin v tom následujícím dni. Jako úplně snadno, najednou se to celé otevře. To je extrémně mocný, naprosto nevyužívaný nástroj lidma. Mm-hmm. Ta poslední, ono totiž, ta technika je hodně náročná. Dostat tu myšlenku až do té fáze toho bodu usínání. Když jsem pocitově až téměř opilý. No, ono totiž, když si to tak vezmeš, tak my si nepamatujeme, jak jsme usnuli. Nepamatujeme. Tak jak sny mnohdy, no. Tak jak sny, ale to se dá trénovat poměrně snadno. Mm-hmm. Jinak, jednoduše. To jsou dvě odlišná slova. Jednoduše. Dobře. A snadno. No. Dá se to trénovat jednoduše. My máme třeba ten denník snílek, který můžeme představit ještě potom. Zapisuješ si ráno sny a máš ten trénink toho vybavování ráno, ten 5-minutový rituál. No.
Záměrně říkám jednoduše a ne snadno. Jednoduché principy, ale není to snadné v tom, to smyslu, že to chce cestu. No, chce tu cestu. To jsou dvě odlišná slova, jednoduché a snadné. No. A tady to funguje tak, že existuje ještě jedna taková pomocná technika, kterou miluji v lucidním snění. Protože lucidní snění, ty přímé vstupy do snu, kdy člověk uvolní svoje tělo natolik, že rovnou vstane, že je probuzený a rovnou vstane do toho lucidního snu, tak tam se trénuje jedna věc, a to ta, že ty když usínáš, tak to můžeš využít jako příležitost tréninku a jenom pozoruješ, taky to není snadná technika, pozoruješ, co se, jak upadáš ke spánku. Pozoruješ ten proces vědomě toho upadání a všímáš si toho a říkáš si, a teď jsem najednou nějaký uvolněnější. Teď cítím tady, že proběhlo tohle. Teď tady cítím nějaké, jako nějaké jemné vibrace. A jenom pozoruješ a tak jenom komentuješ to, jak to tělo usíná. Jako i nahlas? Ne. Jenom děláš to jenom jako v mysli. Mysli. Jo, dobře, jsi mě doplnil. Děkuju za to. Nahlas ne. Děláš to jenom v mysli. A v mysli jenom v té svojí zůstáváš, už to vyžaduje velkou míru toho vnitřního klidu, a jenom se snažíš, ne ale tím tlakem, jemně, dostat až do toho bodu, že zůstaneš vědomý ještě v době toho usnutí, ale usínáš. No. Usínáš. A pak tam šoupneš tu myšlenku pozitivní, kterou to chceš řešit. To už asi nedáš, ale tahle technika je o tom, že tě pomůže přiblížit to vědomí k tomu stavu usnutí. Takže potom se to používá v lucidních snech, kdy ty delší dobu uvolňuješ tělo a zůstáváš asi vědomější v tom přechodu do toho lucidního snu. Vlastně to v tom přímém vstupu, že staneš z postele a už si ve snu. Dobře, počkej. Já, my velmi často zmiňujeme tady jako slovo lucidní sen, nebo ten výraz. A řekni jenom velmi stručně, co to je vlastně, jak se liší od klasického snu, které známe všichni asi. Lucidní snění znamená, že víš, že jsi ve snu. Jo. Ty víš, že to je jenom sen. Kdybychom si tady teď lehli na postel, teď by se mi to asi nepovedlo, protože jsem 13.22. Kdybychom byli po obědě, tak možná jo. Taková ta, jak přichází taková ta přirozený pokles únavy. Ale když bychom si třeba ráno vstali po 7 hodinách spánku a tady si lehli do postele, a znovu usnuli, ale tentokrát si uvědomili, že jsme ve snu. Věděli bychom, že to je jenom sen. Takže bys věděl, že tvoje tělo tady leží na posteli, že je tady v tomto pokoji a že jsi někde ve snu. Že jsi v bezpečí, v bezpečném prostoru, si tady můžeš nějak pracovat. Takže to je lucidní sen. No, já se o něho už nějakou dobu snažím a stále mi to nejde, člověče. Ale to učím i lidi v lucidní akademii, že se fixují příliš na to, na ten výsledek, no, než aby si užívali tu cestu. Moje zkušenost je, jak jsem měl možnost pozorovat těch víc než jako 1000 snílků, že když se fakt dokázali přepnout na vnímání té cesty, tak jeden moment zjistili, že vlastně lucidně sní vůbec nepotřebují. Že jim stačí jenom ta snová terapie, že ty věci řeší v běžných snech. Mm-hmm. A už si začali užívat jenom tu cestu a najednou začali lucidně snít. Aha, jo. A z pohledu srovnání lucidní sen, standardní sen, z pohledu vlivu na lidskou psychiku, zdraví, spokojenost, štěstí a tak dál, kde to vidíš? Je to jako dvakrát důležitější nebo dvakrát silnější ten lucidní sen než ten klasický sen? Nebo jak si to má člověk představit? Jo? Jestli je to natolik zásadní přínos pro člověka, abych se snažil o to naučit se lucidně snít. Jestli ten lucidní sen je natolik silnější z pohledu vlivu na všechno možné, než to klasické snění. Toto je výborné téma, protože třeba jedna z největších osobností lucidního snění je Stephen LaBerge. Mm-hmm. Ten to zkoumal, dělal hodně kolem toho i vědecké výzkumy, napsal jako knížky o tom a ten říká věci, kterou se naprosto ztotožňuju. Mm-hmm. A to je to, že tvoje sny ovlivňují tvůj probuzený život. Když se ti zdá něco nepříjemného, negativního, tak to může ovlivnit to, že, nebo ovlivní to, že ten den máš třeba jako pokles nálady nebo nějakou horší náladu. Když se ti zdá něco naopak pozitivního, tak si víc energetičtější, máš lepší výsledky. A to platí i pro ty sny, které si nepamatujeme. To je ta velká výzva, která tady začíná být zajímavá. No a on dochází ten LaBerge k závěru, že v tom je skvělé lucidní snění, protože já vím, že jsem ve snu a tím pádem mám vědomě pod kontrolou tu emoci, kterou prožívám. A můžu to ovlivňovat. A můžu to ovlivňovat a tím ovlivňuji tu realitu. Mm-hmm. A LaBerge je
Říkám to s největším respektem vůči něho. Já toho člověka obdivuju. Za mě se hodně zafixoval na to lucidní snění. Protože moje zkušenost se snové terapie je taková, že lucidní sny a běžné sny mají úplně stejný přínos. Pořád jsme v té snové fázi REM. Během lucidního snění je pravděpodobně náš mozek o něco málo ještě aktivnější než v těch běžných snech, ale ty přínosy jsou stejné. Hojí se emoční rány, tvořivost, spojují se ty zdánlivě nezávislé celky, vznikne Google nebo nějaká geniální myšlenka v hlavě toho člověka a zároveň ta chuť, ten sen přináší i tu chuť to realizovat a dělat ten náboj, pokud je tomu člověk otevřený. Ty pokusy vědecké, která se dělaly dneska, doktorka Cartwrightová, doktor Stigold a další, tak jsou na běžných snech. Takže ty běžné sny jsou stejně účinné jako ty lucidní sny. Můžou být dokonce účinnější v tom, že v tom lucidním snu může mít ten snílek až příliš velkou luciditu, tedy úroveň vědomí. On má tak velkou luciditu, že ovládá ten sen natolik, že mu nedává prostor dělat to, co potřebuje dělat ten sen. Aha. Oproti běžnému snu... Manipuluje vlastně s těmi sny příliš. Ano, to je dobré slovo. Oproti běžnému snu, kde v běžném snu ten člověk jenom prochází tím dějem a může s tím nějak potom dál vědomě pracovat, rozšiřovat ty obrazy. Takže já třeba učím lucidní snílky to, a když, ale naopak, abychom přidali i přínos velkých lucidních snů, v lucidním snu je dobré to, že ty můžeš realizovat ten záměr, který potřebuješ. Když se potřebuješ potkat s tím člověkem, který už nežije. Když potřebuješ vyřešit, třeba dostat nějaké, jako, nějaké úplně jako prozření v tvém biznesu, tak tam přineseš téma toho podnikání, potkáš se tam s kolegy z práce v tom snu a tím se to potom přináší do toho probuzeného života a dostáváš ten vhled. Takže ty tam v tom lucidním snu je snadnější tam vnést to téma. Ale já učím snílky to, ať ty pokročilejší, ať záměrně snižují míru lucidity. Takže když najednou vím, že jsem ve snu a mám tam ten záměr, že teď se chci s někým potkat, něco léčit, něco řešit, tak si nechám si ten záměr v hlavě, ale nechávám se vést ten sen, netlačím na pilu. Jsem lucidní, tím pádem můžu realizovat ten záměr, ale snižuju tu luciditu, tedy tu úroveň toho vědomí ve snu na úroveň, že ten sen nechám tak nějak, nechám se na to zařavovat, postavit a to. Takže já rád uvádím jeden z mých prvních takových jako hezkých příkladů, kdy jsem se chtěl já potkat s mojí tetou. Moje teta umřela po 30 letech života, něco vlastně měla jako těžkou nemoc a já jsem byl tehdy dítě, takže jsem to nepochopil, jak může tak mladý člověk umřít. Nespracoval jsem to. Emoční rána vznikla, kterou jsem později věděl, že musím řešit, abych otevřel určité části potenciálu v sobě a mohl pokračovat. Což se nakonec objevilo i, že byla vlastně ta věc, kterou jsem potřeboval vyřešit, aby se otevřely některé možnosti v životě. To bylo zajímavé, pro mě velmi vzrušující zkušenost. A my jsme tehdy zase, to jsem říkal, jak jsme s tou mojí manželkou byli v Poděbradech, tehdy partnerkou ještě. A já jsem vstupoval do lucidního snu přímou cestou. Tehdy jsem spal na karimatce, na spacáku a stál jsem večer vlastně do snu. Byl jsem v té místnosti, ve které jsem fakt spal, ale už to byl sen. Takže jsem šel, ale snížil jsem míru lucidity a věděl jsem, že se chci potkat s tetou. A nechal jsem se vést tím snem. Takže jsem prostě sešel dolů ze schodu, otevřel jsem dveře a ten venek, ten venkovní prostor už byl jiný, než je v Poděbradech doopravdy. To už byl ten víc jako můj senový svět. A šel jsem tam k prádelně, ta tam ve skutečnosti není, ta byla v tom snu. A v té prádelně byly dvě takové paní, já jsem říkal, já se tady mám setkat s tetou. Oni, jo, sedněte si tam dozadu. Tak jsem tam sedl k těm pračkám, tam byly kolem ty pračky, já jsem tam seděl a čekal jsem, že té prádelně přijde moje teta. A ona nepřicházela, ale já jsem si v klidu čekal. A najednou vidím, jak se jí hlava objevila ve dveřích, usmála se na mě a vešla a sedla si za mnou. A seděla takhle vedle mě a já jsem říkal, toto je super. A ptala se mě na to, jak se mi daří projekt, tehdy vlastně Cesta úspěšných. A jak to jde? A já jsem říkal, toto jsem vymyslel, toto dělám, povídal jsem o tom mém životě. A pak jsem mi říkal, teto, ale já jsem se chtěl setkat s tebou. Já jsem si chtěl tebe tady dneska jako poslechnout. A ona mi říkala, víš Honzo, já jsem tady chtěla být dneska jenom jako pro tebe a poslechnout si tě. A tak ten sen skončil. A já jsem se probudil ráno a pro mě to byl tak silný zážitek, že jsem si to zapsal do deníku snů. A zároveň se léčila ta emoční rána a zároveň to byla nějaká jako terapeutický přesah, kdy jsem se začal chovat jinak k některým lidem, že jsem fakt už do toho nešel jako debatovat nebo si s ním povídat, ale šel jsem jim jenom jako naslouchat. Takže jsem tam seděl úplně v jiné, že to se mnou pohlo. Slyšíš to na desítkách, stovkách přednášek, jo, jste úspěšný, ale dokud ti to neřekne tvoje teta ve snu, která už nežije, tak to nebereš vážně, ale najednou to pro mě bylo v životě vážné a začal jsem to fakt dělat.
A úplně to otevřelo nové spolupráce, nové možnosti. Někteří lidi mi začali vnímat úplně jinak. No. A říkal mě jeden chlápek, hele, s tebou se tak dobře povídá. A já s tebou řekl, že jsi neřekl. Potom to je někdy takže to bylo pro mě prozření, kdy tohle ty sny umí. Že něco můžeš stokrát slyšet na přednášce a říkáš si, jo, to je fajn. A když ti to potom řekne někdo ve snu, a ještě symbolicky v nějakém prostředí někdo, na kom ti třeba záleží, nebo tady třeba už není a byl ti velmi blízký, protože já jsem tu jako měl velmi rád, miloval se mi a byla to úžasná žena. A vlastně pořád je, protože tady pořád je. To je zajímavé na těch snech, že já se s ním můžu potkat ve snu. A v jeden moment, když to děláš dostatečně dlouho, tak zjistíš, že ten člověk tady pořád je. To se dostáváme trošku do nějaké už jako spirituální oblasti, což nevadí, ale když se s tím člověkem potkáváš a máš ho třeba jako terapeuta, že s ním probíráš nějaké věci, my jsme točili to video s tím Pavouchem. Fascinuje prostě jakoby ten terapeutický přínos ten toho lucidního snění, kdy vlastně kdokoliv, kdo má nějaké fakt trauma, nějaké trápení, přišel o někoho, o něco, něco se mu stalo, takže vlastně ty sny mu můžou pomoci vlastně ten traumatický zážitek vlastně léčit. Ano, jo. Ano. Ale to i ty nelucidní sny, že jo? Ano, když se mu o tom přesně. zdá, ale jak navodit to, aby se mi o tom zrovna to, co mě fakt štve, trápí, mám z toho stres, aby se mi to zdálo. Je to ta poslední myšlenka těsně před usnutím? Nenutně. To je těžká technika. Technika. To by moc lidí nemohlo dělat odradilo, terapii. Jasné. Nebo mohlo, ale trvalo jim to dlouho. Ale ano, přesně tak. Doktorka Rosalind Cartwrightová na tohle dělala experiment. Velmi úžasná dáma, už nežije. A říkalo se jí královna snů, protože ona zkoumala lidi po těch jako vědeckých experimentech a vzala lidi, kteří trpěli depresemi. A po dobu jednoho roku je sledovala. A zjistila fascinující věc, že ti lidi, kterým se zdálo o tom, kvůli čemu je tu depresi, kvůli tomu rozvodu, kvůli té životní ztrátě, kvůli té velké životní změně. Když se jim o tom zdálo, tak se z té deprese léčili. Ti, kterým se zdálo o čemkoliv jiném, tak v té depresi zůstávali. Takže pokud chcete zůstat v depresi, tak pijte alkohol, ať se vám nesní. No, nezdají sny. Nebo spíš, pokud se chcete dostat z nějaké životní situace, tak se nezbavujte těch negativních snů. My tam ty obrazy potřebujeme mít, protože ty nás léčí. Jenom je potřeba s nimi vědomě pracovat. Takže to, co učím lidi, když teda vím už, protože to je taky zajímavý rozměr. Někdo si řekne, no jo, ale já nevím, co o tím si mám nechat zdát. Já nevím, co je ta moje bolístka. Tím, že ty sny, když ležíš na posteli asi úplně uvolněný, tě napojují na podvědomí a když máš ten záměr, tak oni ti dokážou i ukázat, o čem si máš nechat zdát. To tvoje podvědomí to ví, o čem si máš nechat zdát. Ale abych odpověděl na tu tvoji otázku, jak to tam přenést? No skrze pocity. Ty pocity jsou tou lodí do toho světa snu. Mm-hmm. Takže největší chyba, kdy se ne dělá... myšlenka, ale pocit. No, ale největší chyba, která se dělá, tak je v tom, že člověk málo prožije ten svůj záměr. Ty potřebuješ, proto já v té lucidní akademii tolik pracuju, jsme se bavili o té vděčnosti, o té lásce. Protože ve chvíli tam mám tu silnou emoci, tak já na ní zapojím tu vizualizaci, nebo ji přidám do té vizualizace toho, co chci přenést do toho světa snu a ta emoce to přenáší do toho světa snu. Proto jsme se tolik bavili o té lásce a o té vděčnosti. A ta vizualizace je stačí, že si to prostě představuju v té mysli, anebo je třeba dobré si to i nakreslit nebo napsat minimálně. Jo, jo, jo. Jaký to má vliv, když si ty věci zapisuju? Rozhodně má smysl obě ty věci. Takže úplně ten první rituál je, že máš vlastně ten deníček. My tady máme deníček snílet. Máš ten deníček, kterému si ráno sedneš a zapisuješ si do něj ty sny. Mm-hmm. Protože tím ukazuješ, čemu teď chceš věnovat pozornost. Mm-hmm. Když si do toho deníčku rovnou zapíšeš ten tvůj záměr, který máš, tak to spojíš... Snový záměr, jakože ten snový záměr, o čem chci, aby se mi zdálo. Přesně tak. No. Tak to už kotvíš na ten svět snu, protože už vlastně dochází k tomu, že to máš v těch snech zapsané. Mm-hmm. Už ta mysl to vidí, že to spolu souvisí. Už to není jenom taková jako prostá vizualizace. To, tak jak i takže, dalších věcí. Takže je dobré tohle spojovat. Co je černé na bílém, tak to tam prostě... No jasně. A těch technik je víc, jo. Že třeba klasická je jenom ten záměr, že si představuju třeba před tím spaním, o čem si chce nechat zdát, spolu to s těma emocema. Já tohle nedoporučuji začínajícím snílkům dělat už v posteli. Já doporučuji dělat to předtím, aby ty emoce nezavedly někam, kde nechtějí být před tím usnutím. Mm-hmm. Tam se dělají ty techniky. Až potom, když je člověk pokročilejší, tak může samozřejmě. A pak je třeba technika, že když máš nějaké hodně intenzivní sny živé, které si dobře zapíšeš, tím aktem zapisování snů, a to jsou zase určité principy, tak ty sny si znovu představuješ a do těch nejživějších snů do té představy přidáváš ten tvůj záměr. Že tam najednou v tom jsou třeba jeden člověk.
se tam objeví, nebo ta situace, nebo něco. A tím to zase spojuje s tím světem snu. Takže těch technik je víc, ale obecná rada je, že čím víc otevřeš skrze tu lásku, vděčnost, kterou jsme probírali, ten emoční náboj, tím snadnější potom je navázat na něj ten záměr, který přenášíš do světa snu. Ta loď do toho světa snu jsou ty emoce. Ty emoce jsou to, co tam přenáší ty záměry. Dobře. Ale my teďka už probíráme techniky, jak ovlivňovat nějakým způsobem to, co, o čem se mi zdá. A potom případně existují techniky, jak se učit lucidně snít. Ale já bych chtěl ještě probrat ten krok předtím. To znamená to, vlastně, když někdo má fakt problém vůbec usnout, tak nějaké zaručené typy, triky, fígle, kejkle, jak zvýšit šanci na to usnout. Jo. Já jsem jich vyzkoušel spoustu, většina na mě vůbec nefunguje. Ale pak jsem si třeba našel nějakou. Ano, jaké jsou tvoje jakoby, nejoblíbenější, nebo které ty víš ze své praxe, že fakt fungují? Největší chyba, kterou lidi dělají, je, že hledají, to je zase stejné jak s tím práškem, nebo s tou televizí, nebo s tím alkoholem. Zase hledají nějakou věc, bez toho, aby vyřešili tu příčinu. Takže zase nedaří se jim usnout, což má nějaký důvod. A oni hledají tu techniku. Ta technika může krátkodobě pomáhat, ale dlouhodobě většinou ten účinek zase jako se oslabí a už nefunguje. Aha. Takže ty techniky navazují až na nalezení té příčiny. A je dobré. A stačí už jenom to uvědomění si té příčiny. Někdy ano, ale je potřeba vždycky to tvoje, ta tvoje duše nejlíp reaguje na to, co vidí, že co je pro tebe důležité. A ona to pozná podle toho, co děláš, nejenom co říkáš. Takže když říkáš, jsem dokonale zdravý, mám zdravé, úžasné tělo a žereš hamburgery a chlastáš whisky každý den a čokolády nějaké mléčné a tohle všechno. Tak a tuky, sebe neukecáš. Tak je tam rozpor. Takže to tělo, takže tu duši hodně zajímá nejenom, co říkáš, ale jestli to je v souladu s tím, co děláš, pak je to pro ní pravda a žije podle té pravdy. A tady to funguje tak v tom světě snu, velmi jednoduše, velmi, velmi silně. Když najdeš tu příčinu, tak je dobré dělat malé kroky pro její zlepšení, aby se ti to neodradilo. Najít tu příčinu je překvapivě snadné, když víš, jak ji hledat. A já lidem říkám, že ta příčina se většinou skrývá v jednom ze 3S. Já mám ten princip 3S. Světlo, strava, stres. To světlo jsme už probrali do velké míry. 4-3-2-1 konce jsme se bavili. Ještě důležitá věc. Když... jak je ten mozek popletený a pak se mu nedaří usnout. Protože člověk typicky jde přes den někam do kanceláře. A v té kanceláři tráví většinu času. Umělé světlo. Je dokázané. No dokonce je dokázané, že i když bys měl obrovská skla všude v kanceláři, a svítilo ti tam sluníčko, tak je dramatický rozdíl mezi světlem v místnosti a světlem venku, které přijímá tvoje tělo. Takže první rada, a teď ten člověk celý den vlastně sedí v té kanceláři. Ještě k tomu sedí, což je teda příšerné pro ten spánek, protože ten spánek, to je ten jeden z těch 3 cirkadiánních rytmů. Ten 3. cirkadiánní rytmus je rytmus aktivity. To znamená velmi zjednodušeně, že ve chvíli, kdy se ráno probudíš a staneš z postele, tak bys po většinu probuzeného času měl být v pohybu, aktivní. To neznamená zvedat činky v posilovně celý den takhle od rána do večera, ale většinu času probuzeného by tvoje tělo mělo být v pohybu. Takže říkám lidem, když máte vůbec tu práci, do které chodíte, zkuste si tam domluvit to, abyste měli možnost vedle toho, že sedíte, mít prostor pracovat ve stoje nějakým způsobem, aspoň část času, začít to střídat. To sezení je fakt jako děsivé na dlouhodobě. Další věc, zkuste pravidelně vycházet ven z té kanceláře. Po 3/4 hodince, 50 minutách, na 5 minut vyjděte ven na to světlo. Protože ten mozek potom dělá to, že když jsi v té kanceláři nebo někde, i když ti svítí přímo sluníčko, tak je to velký rozdíl mezi tím světlem tam a světlem venku. Tak ono si celý den myslí, že je tak nějak jako začíná noc, nebo má být prostě přítmí a tak dále. Takže tělo, ti lidi jsou takový unavení v té práci, takový vágní. A pak večer přijdou domů a rozsvítí to stropní světlo. Takže ten mozek si myslí, že je ráno a že mají vstávat. Je to úplně obráceně celé, než to má být. A pak se lidi diví, že nemůžou usnout nebo že mají problémy se spánkem. Takže je potřeba přes den být co nejvíc venku, to jde. Tak jak to vždycky bylo historicky, že lidi byli venku. Když ta možnost není, aspoň vycházet na ty balkonky, aspoň si dělat ty pauzy, přes den hodně světla. Večer to světlo vypnuli, jak jsme se bavili, a dělat ty úpravy těch LED zářičů a podobně. Tohle je zásadní v tom esku, v tom světle. A tady se dělá chyba. A zároveň jsme si vlastně popsali, no, to je to světlo. Světlo je spojováno s cirkadiánním rytmem. Cirkadiánní rytmy, pojem, který je poměrně jako zásadní. Většina lidí
jako neví, co to znamená, ten cirkadiánní rytmus. Je to takové, jako, už takový trošku buzzword, to slovo známe všichni, ale nevíme, co znamená. A pro mě nejjednodušší vysvětlení cirkadiánního rytmu je takové, že v určitých časech, doufám, že to bude nejjednodušší vysvětlení, v určitých časech se spouští tisíce, miliony buněk ve tvém těle, aby dělali určitou činnost. Mm-hmm. A rytmus je o tom, že se dokonale poskládá, oni nedokážou se spustit všechny najednou. Oni to neumí. Vždycky se v nějaký čas spouští jenom nějaká část. A ten rytmus je to, že to je geniálně poskládané. Že prostě v nějaký čas přesně ví, že mají pracovat střeva, v nějaký čas přesně ví, že má pracovat buňky v mozku a regenerovat se, v nějaký čas imunita a je to takhle přesně poskládané. Díky tomu, že je vytvořený nějaký ten rytmus. No a to je velmi zjednodušený cirkadiánní rytmus. Mm. A ty jsou tři. Jeden je vlastně toho probuzení a bdělosti, ten hodně souvisí se světlem, jak jsme si popsali. Druhý je rytmus aktivity, nebo ten je třetí, ten je takový, nechci říct nejméně důležitý, ale pracuje se s ním většinou až na závěr, upřímně. A ten je o tom, že přesně, jak jsme si popsali, přes den bys měl být relativně aktivní. Je dobré, aby lidi chodili cvičit, chodili běhat, aby přes den to tělo se unavilo. A to je třeba, člověče, zrovna tahle ta srandička docela dobrá. Ona ten třetí kroužek je totiž o tom, že tě to nutí každou hodinu aspoň na chvilku vstát a nějak se dobré, pohybovat. Tohle je dobré. Na minutu. Aspoň na tu minutu. Přece jenom to mají své přínosy. Jo. A pak na večer, ježiš, ještě nemám uzavřené a už kruhy. Až kvante postele, což taky není dobré. A já jsem na to dokonce nakazil moji ženu, což bylo jako, že neuvěřitelný úspěch. Ale hele, tohle je dobré, večer bych to už teda nedoháněl, to bych to tělo nechal v klidu. Ale tohle je ten třetí rytmus. Ten první rytmus, takže ten třetí rytmus cirkadiánní aktivity, když to takhle přeskakujeme, ten první je vlastně toho dne a noci, probuzení bdělosti, a ten druhý cirkadiánní rytmus je rytmus stravy. A to je o tom, že když jíš v nějakých časech a v nějakých časech nejíš, tak to tělo se tomu přizpůsobí a dělá ty věci. Byly tisíce studií na myších, fantastická věc, kde udělali to, že rozdělili myši na dvě skupiny. Jedné skupině dali neomezený přístup k jídlu. Prostě jídlo velmi bohaté na, velmi jako bohaté na tuky a sacharidy. A po dvou týdnech zjistili, že tady ta skupina myší má, má cukrovku, má diabetes a má nadváhu. Tak vzali druhou skupinu myší. A té druhé skupině myší dali úplně stejné jídlo. Úplně stejně tučné, prostě mastné jídlo, jako té první skupině. Ale přístup k tomu jídlu měla jenom po 8 hodin. To znamená, 8 hodin přes den jedla a zbytek času nejedla. První zajímavost, ta druhá skupina myší, která mohla jíst třeba jenom od 10 hodin do 18, jenom vlastně v 8-hodinovém okně, tak snědla stejné množství jídla jako ta první skupina. Takže snědli stejně. Druhá zajímavá věc, ta druhá skupina myší, přestože snědla stejné množství stejného jídla, tak byla plně chráněná před diabetem a před nadváhou. Neměla nadváhu, neměla diabetes. A třetí zajímavost. Oni vzali ty myši z té první skupiny, které už měly ty nemoci, měly tu nadváhu, měly ten diabetes, a jenom je dali do té druhé skupiny. Takže jenom jim řekli, pořád by se nejdl, ale jenom ho mohli jíst 8 hodin. A ty myši se úplně vyléčily z diabetu i z toho, i z té nadváhy. A ten člověk, který o tomhle píše, jmenuje se Sachin Panda, je to jeden z nejrespektovanějších světových vědců, je tak úspěšný v tom, co dělá, že ho financuje americká vláda, která vlastně v tomhle směru chce, aby přispěl k lepší společnosti, přichází s hypotézou, že skrze stravu, konkrétně přerušovaný půst, tohle, co jsme si popsali, přerušovaný půst, budeme schopni léčit nemoci, které v současné době považujeme za nevyléčitelné. Civilizační a podobně. Civilizační, chronické. Ano. Chronické, takže to je velmi zajímavá hypotéza. Napsal knihu Cirkadiánní kód pro diabetiky, pro cukrovkáře, dělá fantastické věci. A takže ta část té stravy, kterou já nejvíc doporučuji pro lepší spaní, pro lepší spánek, je přerušovaný půst, kdy cílem není sníst méně jídla, stejnou nutriční hodnotu by se tam měl dostat. Ale jíš ho jenom během 8 hodin až 10, podle toho, jak to má který člověk. Já to mám třeba dneska tak, že začínám s jídlem zhruba v 9.30 a končím někdy v 17.30, což je 8 hodin vlastně jídla. A zbytek času piju jenom vodu, obyčejnou vodu. Jo? Takže takhle to mám. A nebo čaj. A nebo čaj taky, jo. Ono pak, pokud možno neslazený. Pokud možno neslazený. Tenhle je zrovna s hodně velkou mírou medu, ale tak to nevadí. Ale jo, pokud možno. Ale já jsem třeba viděl lidi, kteří třeba pijou maču, jo, že to má každý různě. Ale já doporučuji vodu, a když ta voda, člověk jako cítí hlad za začátku, tak si může dát nějaký bylinkový čaj třeba. Jo, proč ne? Proč ne?
No a myšlenka je to, že když dodržuješ tyhle tři rytmy, probuzení a bdělosti, probuzení a spánku, stravy a aktivity, tak se to tělo harmonizuje. Nejčastěji v jednom z těchto rytmů je ta příčina toho problému. Abych byl ještě přesnější, tak nejčastěji ta příčina je právě v jednom z těch tří S. Mm-hmm. Světlo, strava, stres. Světlo jsme si probrali, strava, člověk prostě večer v 11 hodin ještě do sebe cpe jídlo a ráno a má to roztažené a vlastně to tělo neví, kdy co má dělat. Ono vlastně neví, kdy má začít trávit a kdy má začít dělat jaké funkce. Ono potřebuje mít hlavně podle mě i klid a čas no na jasně. to, aby se, aby se v tom těle řešilo jiné věci, než vlastně metabolismus. Že? Přesně. A potřebuje to spoustu času. Protože když přichází to sousto do těla, to poslední, tak trvá třeba 2 až 3 hodiny, jenom než tělo nějak jako vyvolá tu informaci a než to zatíží, ještě předtím stane, než začne jako úplně trávit střeva. Takže to jsou šílené časy. Takže je opravdu dobré mít tohle okno nastavené, když člověk začíná, tak já říkám, pokud jste zvyklí 16 hodin denně jíst, jakože to máte opačně, že člověk fakt ráno začne a večer jí až do spánku a pak jde spát a ještě takhle v posteli se dojídá a už je to usíná, tak se uspává těma bramburkama. Tak si to snižte třeba, začněte na 13 hodinách nebo 12 hodinách a po měsíci snižte na 11 a pak na 10. Jo, takhle si to snižujte postupně. Takže a těch přínosů přerušovaného půstu je spousta. No takže to jsou ty tři rytmy. Takže ty tři nejčastější věci, světlo, strava a pak stres. Ten vlastně není v těch třech cirkadiánních rytmech, on tam je v každém z nich, ale... Tak on, ten třetí je pohyb, aktivita a ono v podstatě aktivita je určitá forma stresu, že jo, pro to tělo. Ano, která vlastně, ale není to situační stres. To jenom si pojďme rozlišit, že tohle se mi zdá taky, že spousta lidí moc jako nerozumí a píše věci, že to taky způsobuje stres. Je stres a stres. Když si dáš studenou sprchu vědomě, ledovou sprchu, tak vyvoláváš stresovou reakci těla, která ale naopak posiluje tělo proto, aby zvládalo ten situační stres, protože je vystavené stresu. Když si dáš půst a nejíš třeba den, dva, tři, ze začátku tyhle časy, tak to tělo, které má hlad a vzniká v něm stres, tak ten stres ochrání před tím situačním stresem. Vzniká odolnost toho těla. Když jdeš běhat, když jdeš cvičit do posilovny a weightlifting, zvedání vah dneska potvrzují harvardské studie, jak je prospěšné pro tělo, tak vzniká stres v těch svalech, stres v tom těle, který ale chrání to tělo před tím situačním stresem. Ano. Jo, takže tohle jenom jako někteří lidi mám pocit, že mají míchat dohromady, říkají, že ať lidi si nesprchují stranou, protože to je stres. Je to jiný stres, který naopak je prospěšný. Velmi podobně to, kde nikdo nebude rozporovat, že je to pozitivní. A sauna. No, vyvolání vlastně extrémně vysoké teplotě nebo nepřirozeně vysoké teplotě opět vlastně startuje imunitu a tak dále, startuje vlastně tu ty ozdravné mechanismy, ale je to stres, který tě chrání před tím, aby tě potom ofolklo a si na hromadě takzvaně, jak říkáme u nás na Moravě. Jeden z nejznámějších guru světových, Anthony Robbins, asi znáš to jméno, tak to je velký vášnivý propagátor sauny. A po mnoha oblastech i to potvrzuje vědeckými studiemi, hodně o tom píše a tak, takže to je jako velký fanoušek. Takže sauna samozřejmě taky, když to potom skočíš do toho studeného bazénku, jak jsme u tebe saunovali, to pak do toho takové, jak jsem měl ten rybníček, to bylo fajn, to bylo hezké. Takže tohle všechno pomáhá a pak je tam samozřejmě ta složka, která za mě hraje největší roli a je nejvíc podceňovaná, a to je ten stres. Takže je potřeba vědomně s tím stresem pracovat. A tam těch nástrojů máme dneska spoustu. Meditovat. Ty se ptal na to, jestli meditovat ráno nebo večer. Hlavně začněte meditovat, lidi. Mm. Jakože, já vím, že je to nuda, 5 minut denně. Začněte 5 minut denně pozorovat jenom váš dech. Já v lucidní akademii, když učím těch 5 základních technik na lucidní snění, tak 5. je meditace. A říkám, že meditace je jedna z nejdůležitějších a zároveň nejvíc podceňovaná technika. Ano. Protože ta meditace zvyšuje tu úroveň toho klidu a toho vědomí a prodlužuje ten lucidní sen. A ona má spoustu pozitivních dalších vlivů. Mně ale připadá, že zase jako meditace, to je velký takový téma, buzzword, všichni o tom mluví a už mě to neotravujte tím tématem. To už znám. Ale to přitom tak strašně jednoduché. Já jsem se toho taky jako jednou dobu bral. Jako co je to ta meditace? A fakt, jak říkáš, jednoduše prostě jenom si sednout, hodit se do klidu, pozorovat dech. Jo, jde o to vlastně jakoby zabránit té hlavy, aby prostě těch 100 myšlenek za sekundu to tam prostě běhalo tam a zpátky. Prostě soustředit ním se na něco, na zvuk, na dech, na něco. A vlastně zastavíte ten tok myšlenek a trénujete to. Na začátku klidně prostě 5 minut. Člověk si říká, že tam někdo medituje půl hodiny, tak jakože za těch půl hodiny můžu udělat spoustu věcí. Stačí 5 minut, že jo?
a za těch 5 minut jakoby se naučíme nějaký rituál, který umožní to naučit se ovládat tu roztěkanou mysl, která je prostě roztříštěná těmi všemi vlivy, které jsou. A každý, kdo trochu vydrží, tak si to může dokázat, protože tohle jde jednoduše dokázat. Když máš nějakou stresující práci, že se to prostě třeba jako často jako navalí a najednou je to hodně, to tělo je roztěkané. Když vydržíš 3 měsíce, každý den 5 minut si najít čas, někde sednout, pozorovat svůj dech, klidně ty nosní dírky vnímat, jak do nich vchází ten dech. Když mysl uteče jinam, vrátíš jemně zpátky, žádný tlak. 5 minut denně po dobu 3 měsíců. Tak po 3 měsících si všimneš, že když vzniká nový návyk tvojí mysli, tedy ten fokus na ten dech a na ten klid, a po 3 měsících si tenhle vrcholový manažer nebo někdo všimne, že když je znovu v té stresové situaci, tak najednou začal reagovat jinak. Najednou, jak se nahrnulo těch 10 věcí na něj, tak se cítí jinak. Už se nesvírá tolik to tělo, už se nesvírají ta prsa. Najednou, OK, tolik reaguje. Najednou zjistí, že jako by byl jiný člověk. Je pořád stejný člověk, jenom se napojil na ten vnitřní klid a najednou se mu netřebou ruce. Protože to tělo se naučilo ten návyk, že ty vlastně během té meditace děláš to, že ti uteče mysl pryč a ty vrátíš zpátky k tomu dechu. A za 3 měsíce z toho vznikne návyk, který se projevuje v tom probuzeném životě a funguje tak, že najednou se na tebe valí těch 10 věcí a ta mysl najednou přijde k tomu dechu sama. Mm-hmm. Úplně nevědomně to uděláš, protože vznikl ten vnitřní návyk. Samozřejmě pak v tom musíš pokračovat, té meditaci, ne, ten návyk zase se oslabí. Ale udělá to sám a ten manažer najednou tu věc jako takhle vyřeší, touhle cestou, z toho klidu. A když si to bude vědomý, tak tohle si každý takhle může dokázat, že meditace funguje. Ale chce to disciplínu, vytrvalost a jako výdrž. Jakoby, nevzdávat to, pokračovat, i když se třeba nikdy nezadaří, OK, tak někdy se mi nepodaří tu mysl udržet těch 5 minut. Ale prostě vím, že je to pro mě zásadní, důležité, tak v tom vytrvám. Ale třeba motivace může být tím, že může být i v tom, že když rozvíjíš ten vnitřní klid, tak posiluješ disciplínu. Výrazně. Funguje to tak, já jsem o tom teď mluvil v podcastu, který jsem točil, že když ty disciplína, jsi před nějakou činností a už se ti nechce dělat, ale když jsi najednou v tom vnitřním klidu, tak jdeš dělat. Jdeš jí dělat. Mm-hmm. Vůbec tam není nic, jako že teď to nejdu dělat, nebo jsem unavený. To je jedno. Ty prostě jsi v tom vnitřním klidu. Když cítíš ten upřímný vnitřní klid, že upřímně cítíš, tak najednou nepotřebuješ disciplínu. Protože ji máš 100% k dispozici. V tom hlubokém vnitřním klidu máš 100% k dispozici disciplínu. Protože prostě jenom takhle jdeš, z úplného klidu jdeš tu věc dělat a děláš. To je pro spoustu lidí těžko představitelné. A to je ta motivace k tomu, proč ten hluboký klid rozvíjet. Proč vůbec dělat ty meditace. Mm-hmm. Protože když se do tohohle stavu dostaneš, já to používám, když třeba píšu knihu, nebo jsem v nějakém bloku nebo něco. Tak dělám to, že opravdu hodně intenzivně, já samozřejmě vnitřní rozvím denně, ale hodně výrazně tam posunu, výrazně víc bariskenu, to je moje oblíbená technika, relaxační a další věci. A v ten moment už se vrátím k tomu, že najednou jenom cítím ten klid a když si v tom hlubokém vnitřním klidu, tam není žádný strach. Nebo on tam je, ale on tě neparalyzuje. Jo? Mm-hmm. Když třeba kluk, který by byl na ulici a chtěl by oslovit holku, taková ta panická hrůza, kdyby byl v tom vnitřním klidu, tak jenom jde a řekne, hele, dáš mě, propojíme se, dáš mi tvůj Instagram, chtěl bych tě prostě pozvat na rande, nebo na kafe, nebo něco, nějakou lášku, já nevím, tohle jsem nikdy nedělal. Ale jde o to, že když jsi v tom opravdu vnitřním klidu, hlubokém klidu, tak nepotřebuješ disciplínu, nepotřebuješ motivaci, nepotřebuješ odvahu, protože všechny ty věci máš najednou 100% k dispozici z toho klidu, kde to tělo jenom jako ta řeka plyne. Mm-hmm. A to je krásný stav, to bych každému přál zažít tohle. Protože mě se to, díky Bohu jsem vděčný za to, že jsem se do toho, trvalo to nevím, jestli říkal, abych ho neodradil, trvalo to 10 let, ale než jsem vlastně jako meditací a podobně, než jsem se fakt vědomě dokázal v 5, 6, 10 případů na tohle napojit, ale když tohle zažiješ, tak už máš potom motivaci na rozvíjení vnitřního klidu na pořád. Když fakt zažiješ to, že se ti nechce, že něco odkládáš a teď to jenom jdeš dělat, ale ne nuceně. Si fakt v té emoci to cítíš, ten hluboký klid jenom a děláš to. A všechno je v pořádku. Víš, jako... No, ty se vlastně teďka dotkl trošku neúplně souvisejícího tématu, ale když už to otevřel, nějaký problém s prokrastinací. Člověk, jako to je taky opět takový moderní buzzword, který trápí spousta lidí, že prostě si uvědomili, já jsem vlastně prokrastinátor. Co s tím? Jo, no hele, stejná odpověď. Stejná odpověď, že? Vždycky, když se napojíš na klid,
Jaroslav Dušek popisoval hezký příběh o tom, kdy Bethlehem Klid má spoustu jako výrazných přínosů i jinde. Popisoval hezký příklad o tom, kdy nějaká paní byla jako fakt vystrašená, nervózní z toho, že její dcera měla popálenou ruku. Nevěděla, co s ní bude. Tak on to zariskoval a napsal jí, hlavně zachovej klid. A nevěděl, co přijde za reakci. Nebo něco takového jí napsal. A ona mu pak psala, že byla obrovsky vděčná, že si to vzala k srdci a že fakt najednou byla úplně v klidu. Jakože jí to napsal. Tak když to napíše Jarda. No jasně, když to napíše Jarda, tak to musíš udělat. A pak se stalo to, že oni té holčičce sundali ten obvaz a tam nebyly vůbec žádné popáleniny. Takže když najednou ta holčička ten ozdravný klid čerpala z té svojí matky, která jí nevyjadřovala tu nervozitu, tu skepsi, tak se začala léčit ta holčička. Jenom na základě tohohle. Takže ten skeptik by samozřejmě řekl, to je náhoda. Jo, to je nebo tak to nefunguje. Ale takhle to funguje. Takhle to funguje i pragmaticky. Já s tím pracuju v nočních můrách u dětí. Ten rodič by tam nesmí být, když jsme teda i ten zbavíme o těch snech, ten rodič tam nesmí být té roli, když ten rodič má, proboha, to dítě se pořád budí, každou noc, co mám dělat? Já říkám, no to, co teď děláte, je to nejhorší, co můžete udělat. Protože to dítě cítí, že z toho máte strach, že je to něco hrozného. Ono to cítí z vás, přebírá ty pocity. No a ty pocity, co dělají? To je ta loď do toho světa snů, jak jsme se bavili. Tak se znovu přenáší. Ten rodič potřebuje udělat přesně to, co popisoval třeba i ten Jarda, a já o tom mluvím už, jsem o tom mluvil jako dlouho, ještě než jsme se poznali. Co dělají ti domorodci, kdy přišel ten kluk za tím svým tátu a říkal, táto, mě v noci honil lev, tygr mě v noci honil ve snech. A ten Indian, nebo ten domorodec na mě podívá a říkal, výborně, příští noc zaženeš ty jeho. A já bych řekl, ještě jinak bych to udělal, já bych řekl, představuj si, jak tam s ním jsi, jak tam s ním promlouváš, jak je to ten moudrý lev, který tě vede tím životem, jak tě najednou přestal honit. S tímhle pracuji. To je krásné, ale obecně, dobře, otevřeli jsme otázku nočních můr. Spousta lidí prostě jako mají hrůzu z nočních můr, považují to za něco, co jim likviduje život, jo. A nechápou, že vlastně je to nástroj, kterým jí má v něčem pomoct. Jak to je? Je to tak, jak to říkáš. Je to nástroj, který má přesně v něčem pomoct. Je to o tom, a tohle se dotýká našeho tématu, já jsem po té první duši dostával krásné reference na to, že když se jenom změní postoj lidí k tomu světu snu, tak se často změní úplně se zrychlý usínání. Že najednou ti lidi velmi snadno usínají, nebo se zkvalitní spánek. Mě psala paní, která psala, že ve chvíli, kdy se změnila ten svůj postoj k tomu světu snu, tak do té doby měla jenom negativní sny nebo noční můry. A že od té chvíle se nestalo, že měla jenom pozitivní, ale začaly se objevovat řady krásných snů, až vlastně jako v ten moment, kdy se změnil ten postoj. Bavil jsem se s paní, která mi psala taky referenci hezkou, že ve chvíli, kdy to viděla a změnila ten svůj postoj, takže do té doby vlastně jako nemohla spát a vůbec si nepamatovala sny a od té chvíle najednou hluboký spánek, protože se těšila na to, co jí ten svět snů přinese. A já se dneska těším na noční můry. Možná proto jich moc nemám, protože když se na ně těšíš, tak se tam nemá co přinášet za pocit negativní, takže se to projevuje formou jiných snů. Ale vždycky je vítám, protože noční můra pro mě, tu si detailně značím úplně nejvíc ze všech snů, vlastně do toho deníku snílek, protože to je pro mě obrovská příležitost pro sebe práci. Té noční můry se nesnažíme zbavit. My se snažíme, a to je pro spoustu lidí těžké, protože žijou v té emoci oběti toho strachu. Jak se toho mám zbavit? Ne, tu noční můru já chci rozšířit a nahlédnout za její podstatu. Mm-hmm. Já chci nahlédnout za to plátno toho snu. Ten sen má něco, čemu se říká emoční vývoj. Mm-hmm. A funguje to tak, že to by se zdá ta noční můra, teď se z toho probudíš. Kdyby to dojelo až do konce, tak většinou následuje něco krásného. Je tam to léčení, najednou to všechno probíhá. A my tohle potřebujeme zažít tou snovou terapii. Takže já dělám to, že když se mi zdá ta noční můra, lidi si ji zapíšou a pak jsou techniky na to, že se pracuje s tou vizualizací té noční můry, kde se tam přidává emoce, lásky, vděčnosti a s tím související obrazy. Pro někoho je podle mě naprosto nepředstavitelné, jak může se jako vyvinout noční můra v něco krásného. Já si pamatuju ten jeden tvůj sen, který jsi měl těsně po narození Eli. A kdy jsi tam viděl nějakou plavající v jezeře nějakou hlavu, popiš nám ten sen. Jo, no to byl docela zajímavý udál, to zajímavá událost. Ona to vypadá, že mluvím pořád o těch stejných snech, ale já těch snů mám spousta a vybírám takové ty, kde se to snadno popisuje, ty principy. Mm-hmm. A tohle je jeden z nich zrovna. To byl sen, kdy my jsme, nebo tohle ještě není ten sen, my jsme s mojí ženou hodně
chodili po těch kurzech a různé jako hypnoporody a toto, tamto, studovali jsme to a ty první pomoci a tak. A jedna z těch věcí, která se opakovala na těch kurzech, tak je syndrom náhlého úmrtí u dětí. Do jednoho roku života, že to prostě existuje a že to dítě... No a já jako vystrašený táta, vystresovaný ze všeho, tak najednou, tyjo, tak to je blbé. To musím jako tomu věnovat pozornost. A Luška se narodila. Já jsem u toho porodu byl, což bylo mimochodem, moje žena rodila do vody. A když tehdy se Oluška rodila, tak jí trčela vlastně hlavička ven a jenom hlavička. A já jsem tak jsem sledoval tu ženu a teď jsem jí vlastně poléval tu vodu, tak jsem začal být hrozně nervózní. A pak vyplavala celá a ty sestřičky vzali do ruky a já jsem tam rozbrečel úplně. Mě to spadlo všechno úplně v ten moment. Jsem tam plakal, úplně jsem prostě najednou to bylo. No ale zase to začalo. Takže tady to vlastně bylo super. Teď už je to dobré. Jak je vlastně ten ruka půl, tak už jsem jako tak... Už ne, tak vystrašený. Už je to trochu lepší. Jo. Ale tehdy jsme byli... Hlavně vystrašit. Tehdy jsme byli na tom 6 nedělí a já jsem měl v hlavě tady tohle a asi spoustu jiných věcí. A já jsem nemohl usnout třeba vůbec. Protože když jsem zavřel oči, že teda zaberu, tak jsem je hned otevřel, protože jsem měl výčitky v tom, že nesleduju Olušku, jestli dýchá, jestli je v pořádku. A já jsem byl takhle jako vystrašený z toho, upřímně. To jsem tam byl, takže já jsem vůbec nespal. A zároveň jsem byl stažený, takže já jsem nechodil na toaletu, protože jsem vůbec jako neměl, byť se mi jedli. A ještě v té nemocnici je taková ta těžká strava, taková ta tuhá, takže já jsem měl všechno v sobě a vůbec jsem ani to necítil, že bych potřeboval. A pak nastal moment, kdy jsem teda ty oči zavřel a přišel sen, kdy jsem sledoval takový rybník, takové jezero a nad ním byla taková mlha. A v té mlze plavala hlavička té Olušky. A já jsem v tom snu cítil úplně úzkost, tady jsem cítil tlak, všechno. Ale tím, že pracuju dlouho se snovou terapií a byl jsem částečně vědomý v tom snu, tak jsem si říkal, Honzo, tímhle musíš projít. Tohle tady je situace pro tebe. Dýchal jsem, vysledoval jsem ten obraz a pořád ten tlak tam byl, on totiž hned nezmizí. Vydržel jsem v tom a najednou, když jsem tím prošel, tak ten sen se proměnil v něco krásného. Tam byly takové abstraktní teplé barvy, byli jsme tam s Oluškou, bylo to tak jako těžko popsatelný zážitek, krásný, úplně emočně nádherný. A na konci tady toho rituálu, tak jsem v tom snu sešel takhle po schodech a tam byla kočičí žena, tam stála. A já jsem jí poděkoval za ten zážitek, že jsem tím mohl projít a objal jsem se s ní. A tak ten sen skončil, já jsem se probudil a u mě to skončilo. Já už jsem mohl normálně spát. Takže od té chvíle já jsem normálně spal a konečně jsem si začal ten záchod a všechno šlo ven prostě ze mě. Blbé je, když se z toho snu takhle vzbudíme, nebo ono to není blbé, ono to je vlastně dobré, ale je dobré si ho zapsat a je dobré s ním vědomě pracovat jako s příležitostí pro nějaký růst. Protože a já tím, že to dělám dlouho, tak ta hlava už se na to zvykla a často mi ty sny přinese jako celý ten emoční vývoj. To je taky skvělé, když to trénuješ, tak pak vlastně ne vždycky, ale často to jako přijde takhle celé. Mně napadla teďka jedna věc, kterou jsem nikde nezaznamenal, že bys ty někdy zmínil, ale třeba taková noční můra. Jestli to náhodou není super nástroj, kor, většinou se ty noční můry velmi často opakují. A jedna z těch věcí, jak se naučit lucidně snít a tím pádem vlastně začít aktivně, vědomně používat sny k tomu, abych sám sebe léčil nebo někde v něčem rozvíjel. Tak jestli nemůže vlastně ta noční můra, která se neustále opakuje, být jedna z těch technik, která je vlastně, že když se ti zdá pořád stejný sen, ano, tak je tam větší šance, že si to uvědomíš, aha, tohle se mi už zdálo, tohle je pořád to samé, tak to je ten sen, takže já teď spím. Nemůže být vlastně paradoxně ta noční můra vlastně super cesta, jak se naučit lucidně snít a pak... Ono, co jsi teď popsal, tak se využívá třeba technika racionalizace noční můry. A to je tak, že když se ti zdá pořád dokola noční můra, tak ale ona není vždycky stejná. Ona má vždycky nějaké drobné odlišnosti, kterých ty si začínáš všímat, ano, a začínáš si je značit do toho deníku. To je jedna z technik, jak se s tím pracuje. A pak ty najednou z čeho nic si začínáš všímat těch odlišností a oslabuješ tu noční můru. To, co jsi popsal, je teoreticky skvělé v tom, že ty noční můry si často velmi silně vybavujeme a takže si můžeme skvěle pracovat, detailně si je zapsat. Skutečně tam dělat ty vizualizace na navazování lucidních snů. Prakticky to začátečníkům nedoporučuju. Začátečníkům doporučuju pracovat s těma pozitivníma technikama, protože to může zajít někdy, kde to nemusí mít pod kontrolou.
No, ale když člověka opravdu trápí ty noční můry, jasně, tak podle mě to nejhorší, co můžou s tím dělat, je, jak kdyby to odmítat. To se mi neděje. Ano, ano. Já nechci už, aby se mi to nikdy zdálo, ale to se nestane, jo? Protože dokud se to nevyléčí, nevyřeší, tak se to nepřestane zdát. Oni se zdají pořád do kolečka kvůli tomu, že je to nevyřešené. Že jo? Ale tak by vlastně teoreticky mohli tu noční můru použít na to, že vlastně OK, dobře, nebudu se tomu bránit, zkusím to nechat dál, jít dál a jít dál a najednou se to nějak rozmělní a začne se to léčit konečně. Když k tomu nebudu mít tu negativní emoci, že to prostě chci vymazat ze svého světa, že už to nechci v životě zažít, prostě ne. Naučit se mít k tomu ten pozitivní vztah a hlavně si to zapisovat, protože to je ta nejlepší technika, ano, jak s tím začít pracovat vlastně aktivně. Přesně, zapisovat a jít tomu proaktivně naproti. Takže třeba říct si, že to je dobře, že něco takového v mém životě je, byť je to nepříjemné. Já si myslím, že to je pro tolik lidí nepříjemné, je dané zase tou naší kulturou zbavování se bolesti. Mm-hmm. Že my, jak žijeme v té době hojnosti a blahobytu a že je všechno na jedno kliknutí a instantní, tak když jdeme za doktorem, tak chceme, aby nás zbavil bolesti. Nechceme, aby vyléčil příčinu, aby našel příčinu a vyléčili. Chceme, aby nás primárně zbavil té bolesti. Takže my se snažíme zbavit toho snu, který se snaží něco řešit. Ale ten sen ho nezajímá, nějaká tady naše rádoby moderní medicína. Ten sen zajímá to, že chce vyléčit to tělo. A to někdy prostě je ta bolesti součástí té léčby. Tak to prostě je v té východní medicíně úplně tradičně. Takže je dobré jít, proto já se na ty sny těším. Mm-hmm. Mluvím proaktivně naproti. A vím, že někdy to je hrozné. Lidi někdy píšou, ty nevíš, o čem mluvíš, ano, protože ty nezažíváš to, co zažívám já. Ty nezažíváš takovou spánkovou paralýzu, jakou zažívám já. A já si říkám, za prvé, já jsem zažil jako fakt děsivé stavy, se kterými jsem pracoval i já osobně. A za druhé, už mám dneska tu zkušenost, že to neříkám z nějakou jako namyšlenosti, to říkám s pokorou, ale že opravdu je to jako je to přes 1000 lidí, se kterými jsem pracoval na různých situacích s nima, abych nebyl ten pokrytec, který sdílí nějaké informace. A v těch neskažených kmenech různých domorodých a podobně, tak oni to pořád dělají takhle. Mm. Oni vlastně to pořád dělají tak, jak je to podobně popsané v té snové terapii, protože oni tam nemají ten strach z té bolesti nebo ten vůbec jako strach ze strachu. Strach ze strachu je dobrý strach, ale vůbec jako to zbavit se něčeho a nemít to. A nemají spoustu těch jakoby berliček, na které my jsme zvykli, že vlastně mám problém, vyřeším, vezmu si tabletku a je po problému. Ano. Ale ano. Po problému určitě není. Prostě když je nějaký problém, tak to, že potlačím ten symptom, tak ho nevyřeším. Že? Jenom ho odsunu na pozdějic a bude hůř. A připadá mi to jako velká škoda, že to takhle je, protože ty noční můry někdy přináší, když se otevřou a pracuje se s nimi, ty největší životní vledy. Elias Howe, vynálezce šicího stroje, ano. Znáš ten příběh, nemohl přijít na tu poslední věc, jak to vymyslet ten stroj, jak ho dokončit. To si nefunguje. No, nešlo to, a byl frustrovaný, byl to negativní emoce, takže ty sny se to snažili léčit, zase to bylo nespracované, tak přišla noční můra. A v té noční můře takhle je víc těch verzí, ale ta nejpravděpodobnější, obklíčili ho prostě ti lidožrouti a říkali mu kanibalové a říkali mu, hele Eliasi, jestli nepřijdeš na to, jak ten šicí stroj dokončit, tak ti tady nabodáme na ta kopí a sníme tě. A tak on v tom snu mu to šrotoval. Mimochodem, takhle taky jsem se s tím setkal, že jsem se snažil něco přijít ve snu, nepřišlo to a odhalil se to až na konci, když jsem byl uvolněný. Tohle přesně, to jsou vzorce, které fungují všude stejně. A on prostě šrotoval a on na to v tom snu nepřišel. Mm-hmm. Takže ti kanibalové prostě dostali slova a začali ho takhle nabodávat se vší tou bolestí, kterou cítil na ta svoje kopí. A on se tak díval na ta kopí, jak ho nabodávají a tom vidí toho snu. A všiml si, že v té jehle je dírka. Ta díra v té jehle byl ten poslední prvek, který potřeboval na dokončení toho šicího stroje. Proto je dobré se nezbavovat těch nočních můr, protože když dokážeme je odhalit a projít nima, a tohle se mi stává taky často při té terapii, že když jsem v tom snu, tak se snažím o nějakou odpověď najít nebo nějaké řešení. A ono prostě nepřichází. Já říkám, tak mi to řekne nikdo nic a na konci prostě už to, nic a najednou to přijde. To úplně nějakým symbolem nebo nějakým signálem nebo něčím. Takže je dobré se těch snů jako nezbavovat. Nezbavovat ani i těch negativních. No, je těch hlavně. Těch hlavně, protože ty dokážou dělat úžasné věci. Jenom využívat negativních emocí na rozvoj lucidních snů funguje to skvěle, ale dělám to až s pokročilejšími snílky, protože i nad těmi lucidními sny můžeš ztratit kontrolu
a pak je to pro některé lidi nepříjemné, když neví, jak s tím pracovat. Takže já třeba dneska používám mile rád negativní emoce přenáším do snu. Miluji to, protože to je fakt silný přenášet. Negativní emoce prostě jsou silné. Mm-hmm. Ale když ještě není člověk tak zkušený, tak bych to nedělal. Začal bych s tou vděčností a láskou, jak jsme se o tom tady docela dopodrobna bavili. Jo, takže jsme probrali rituály, vděčnost, lásku. A já bych se chtěl ještě trošku vrátit vlastně k té nějaké spánkové hygieně. A my jsme přešli jedno zásadní důležité téma, které ty velmi často zmiňuješ ohledně spánkové hygieny, je z těch vnějších látek kofein. Ano, kofein a obecně za mě i podle mě tein, to je v podstatě velmi podobná látka, která má podobný účinek, které spousta lidí ráda holduje a do pozdních hodin. Můžeš vysvětlit vlastně, proč má ten negativní vliv na ten spánek? Jako nikoho nepřekvapí, že kávu lidé pijou kvůli tomu, aby je to nakoplo, jo? Ale pak se diví, že potom večer blbě spí. Jak to, že blbě spí po kávě? Ten, a to třeba je dobré i na dnešní téma, na to rychlejší usínání. Je to dobré téma, protože těch negativ je víc, ale třeba takové jako zajímavé a pro lidi snadno pochopitelná věc. V těle máš něco, čemu se říká adenosin, hormon adenosin. A ten funguje tak, že když se ráno probudíš, tak roste jeho množství. Čím je ho víc, tím je až větší takový ten tlak na spánek. Takové to puzení k tomu spánku, čím máš víc toho adenosinu. Ano. A proto, když třeba člověk si přes den jako lehne a 2 hodiny spí, tak vyrestartuje ten adenosin a on pak zase jako dál. Aha, takže promiň, že tě přerušu, ale to je vlastně ten důvod, proč ty moc nedoporučuješ powernapy. Ne, já powernapy právě doporučuji velmi, energetické šlofíky. To je, jsou dvě rozdílné věci. Je rozdíl mezi tím, když ty já naopak jako velmi doporučuji, to je skvělé napojení na klid, na kreativitu, na všechno. Můžeme si říct tu techniku, jak to dělat. Je velký rozdíl mezi powernapem, mezi šlofíkem, energetickým. My máme takové to české označení šlofík, ale to je takové nešťastné trošku, protože angličtina má hezké powernap, což je mnohem jako vyjadřující, že to je prostě taková energetická vzpruha, síla. Problém je, když ty si lehneš a spíš třeba 2 hodiny, protože v ten moment to upadáš do hlubokého spánku a probouzíš se, jak kdybys měl kocovinu. Já si myslím, že lidi to asi znají, že se probudíš a ty se dlouho spamatováš, protože to tělo to prostě nechtělo. A pak večer nemůžeš usnout, protože ti klesl adenosin. Takže jestli si chcete vyzkoušet šlofík, jako fakt v pravém slova smyslu a nevíte, jak ho dělat, tak v tom poobědovém čase, typicky v tom rytmu pravděpodobně cirkadiánním, je čas, kdy dochází k přirozenému poklesu čilosti. Je to něco, co je pro náš organismus asi přirozené, že po tom obědě přichází pokles. Jasné. Je to přirozené v tom rytmu, pravděpodobně evolučně. Jednoduše se říká, krev se nahrne z mozku do žaludku. A byly vlastně, jsou ty oblasti, kde si ti lidi dávají do dneška siesty, přesně jsou zavřené obchody vlastně popolední, aby tak ono to je logické, ono to dává smysl, když to trochu jde, té naší společnosti západní to teď moc jako nejde, jak jsme nastaveni. Ale to je zase téma na jindy. Jde o to, že pokud chcete vyzkoušet ten šlofík, tak si můžete vzít do ruky nějaké jako pero, ideálně třeba kovové nebo něco, tohle dělal třeba Edison, tohle dělal Thomas Edison. On si takhle sednul do houpacího křesla a držel kovové kuličky, nebo to může být pero nebo něco. A ve chvíli, kdy to tělo se uvolnilo, takže mu to spadlo, tak ho to vzbudilo. Mm-hmm. A to se říká, že je ten nejlepší čas, kdy se probudit z toho šlofíku. Kdy zároveň cítíš nejenom úžasnou energii, ale zároveň máš ten kreativní vhled. A on v ten moment si zapisoval všechno, co ho napadlo. A ty nápady přicházely úplně prostě sami, jak kdyby to najednou všechno z toho podvědomí proudilo ven. Jak kdyby to bylo zacpané, jenom no jasně, protože co se děje reálně? Tělo se uvolňuje, upadá do paralýzy. Pro tu paralýzu, to ochablost těch svalů, je přirozené to, že se tělo připravuje na svět snění. Svět snění je přímo bráno do podvědomí. Takže to podvědomí se v tom powernapu otevírá. Teďka ty ochabneš, takže už to jako je otevřené, pustíš to a probereš se a je tam chvilkový ten vhled do toho podvědomí. Chvilku si na to jako rovnou takhle napojený, takže on toho využíval a zapisoval si všechny ty věci, které ho napadly. A to je velmi mocná technika, v různých obměnách se to dělá třeba na posteli, že si lidi lehnou na postel, tady na ten kraj té postele si dají ruku s nějakým těžkým předmětem nebo s nějakým, který prostě cinkne o zem a to uvolnění je probudí. A já se přiznám, že s tímhle
taky občas pracuju a ty výsledky jsou fantastické. Když potřebuješ třeba se pohnout někam s knížkou nebo s nějakým projektem nebo něčím, tak toho využiju toho času přirozené poklesu. A tohle je skvělé. Tohle naopak učím lidi, ať dělají, protože to je fantastická věc. I to, co je na to tělo, i na to nakopnutí, i v ten čas, kdy je to takové přirozené pro to tělo. Takže tohle naopak ano, tohle jsem velký fanoušek, jenom bych se vyhnul tomu dlouhému spánku, protože restartuje ten adenosin, ho vymazuje toto tlumení. A kofein funguje tak, má takovou jednu negativní vlastnost, že když si dáš kofein, tak on neudělá to, že by snížil ten adenosin, že by snížil tu hladinu. On udělá to, že ho jenom překryje. Takže on pořád roste, ale ty to nevidíš, že roste, nebo ty to necítíš. Ty to necítíš. Pak ale ve chvíli, kdy přestane ten kofein působit, tak cítíš, jak to vzrostlo. Ty jsi necítil ten plynulý přirozený průběh, ale najednou cítíš ten rozdíl, protože ten kofein zmizel. A to je ten kofeinový dojezd, jak se tomu říká, nebo tak nějak. No. Najednou, toho člověka fakt sekne, je hodně unavený třeba. A řeší tu další kafe a dostává se do té začarované spirály, kdy potom ten kofein má negativní vliv jak na usínání, tak na spánek samotný výrazně. A proto se doporučuje pro začátek prostě pít ten kofein nebo tej nebo tyhle nápoje nakopávací do 14. hodiny odpolední. A po 14. hodině už to jako nekonzumovat, aby to hezky se tělo naladilo ten spánek. Jako znám spoustu lidí, kteří mi řeknou, já si dám kafe a jdu rovnou spát. Jo, jasně. Jo, ano. Ale jaký to má potom vlastně vliv na ně? Oni potom můžou říct, ty nemáš pravdu. Podle mě ty pravdu máš, jenom u nich prostě funguje něco jiného, proč to je jsou schopni i přes to usnout. To je stejné jak s tím pivem a jak s tou obrazovkou. Oni si dají tu kávu a usnou. A usnou, uvolní se. Není tam třeba tolik toho stresu a podobně, není tam tolik toho kortizolu vyplaveného, takže se uvolní a usnou. Tohle neznamená, že ten spánek je kvalitní. To jsou dvě odlišné věci. Mě to třeba, jako, já můžu fakt po kafi normální rovnou spát, jo, ale dám si třeba fakt kvalitní zelený čaj. A ty jo. Jako jsem schopný celou noc nespát a jsem úplně vyřízený. Pak je otázka, jak by vypadal ten spánek těch lidí, kdybych je fakt vzali do té spánkové laboratoře, kde by měřili průběh toho spánku, kvalitu těch jednotlivých fází a návaznost na ně a měřili jim to potom šálku kávy. Mm-hmm. Já jsem přesvědčen, že tam by se to ukázalo velmi rychle. Hele, mě docela v této souvislosti šokovalo to, kolik lidí na internetu hledá výraz nebo dotaz. Co se stane, když nebudu spát jednu noc? Jo. Podle mě to řeší fakt mraky lidí. Nevím, jestli kvůli tomu, že prostě dobře, tak prostě prokalím takzvaně celou noc a co strašného se stane. Co strašného se může stát? No, přicházíš o všechny ty zázračné věci, za prvé, které jsme si pojmenovali, za druhé, výrazně zvyšuješ šanci chronických onemocnění, ale i fyzických. Tvoje imunita, která vlastně se nakupává, metabolismus, takové ty věci na hubnutí, kdy jsou ty hormony, které podporují chuť k jídlu správnou a tak dále, tak to se úplně rozlaďuje tyhle věci. Celý cirkadiální rytmus se vlastně rozsypeš. Celý rytmus si rozsypeš a narušíš tím všechny ty věci, o kterých jsme se tady bavili a pro organismus to má jako drtivý vliv. Takže já bych se spánkem neexperimentoval. Já jsem se dokonce setkal s tím, že existovalo princip, a tedy razili i nějací koučové a lidi, že třeba spíš 20 minut, pak si třeba hodinu vzhůru a pak spíš 20 minut, takhle pořád dokola. Že vlastně jo, takhle jako ušetříš nemáš čas, že nemusíš spát 8 hodin v noci, ale že si takhle nasekáš nějaké 20-30 minutové spánky. To je v úplném rozporu s tou architekturou spánku, která probíhá v ten daný čas k toho změněného stavu vědomí. Jo? Dneska lidi, to je taky zajímavé, já jsem popisoval některé moje snové zážitky, jsem popisoval lidem, kteří chodí na tady ty LSD dýchánky a na tyhle věci, a oni mi říkali, že ty, oni říkali, ty, to je jak kdyby měl LSD. A já jsem říkal, no jasně. Protože v tom světě snů je ten změněný stav vědomí, ten, který se snažíme dosáhnout pomocí těch různých látek. Mm-hmm. Já jsem dokonce zažil paní, která si prošla smrtí ve snu. Jakože ale celou tou smrtí si prošla tím zážitkem, tak jak se to dělá třeba pomocí ayahuasky. Pomocí ayahuasky ti lidi prochází tou smrtí a tím pádem už ní nemají strach, protože už s ní jako prošli. Tak já jsem zažil jednou jedinkrát, zatím mám ten příklad, protože jsem si říkal, když to jde pomocí ayahuasky, tak to musí jít i ve světě snů, protože ty sny jsou změněný stav vědomí, navíc v přirozený čas, to tělo přesně chce a potřebuje, proto nám to tam dává. A zažil jsem to. Setkal jsem se s paní, které se tohle fakt ve snu povedlo, že prošla celým tím zážitkem, prošla i to vlastně posmrtnou částí a došlo k tomu uvolnění, nebo pravděpodobně, to jsem s ní neřešil, ale které následuje právě kvůli tomu, proč třeba to dělají s tou ayahuaskou. Takže tohle jsou sny fascinující, že oni nabízí ten změněný stav vědomí, kterého se snažíme dosáhnout pomocí psychedelik, ale nabízí ho v čase, kdy to naše tělo přesně chce a potřebuje. Proto nám to tam dává. A je to bezpečné.
A je to bezpečné, pokud nenarušuješ spánkový rytmus. Jo. Pokud neděláš takové ty šílené techniky lucidní, kdy vstávají po 4 hodinách, jsou půl hodiny vzhůru. Tam už je to tak bezpečné, být nemusí dlouhodobě. Mm-hmm. Ale pokud to děláš dobře, tak je to velmi bezpečné. Mm-hmm. No, jak jsi zmínil ten, vlastně ten zážitek, že můžeš v lucidním snu, předpokládám, projít i smrtí, to se říká, že to vlastně nejde. Že vlastně sen, když v tom snu prožíváš něco a na konci tě někdo zabije, tak se probudí vždycky. Jo. Ano, to jsou takové stereotypy, které přijmeme a pak společensky a pak, když v nich jako věříš, tak podle nich žiješ a podle nich taky funguješ. Byť třeba vůbec nemusí být pravda. Mm-hmm. Takže já jsem si říkal, že to je zvláštní, že by to tak jako muselo být. Myslím si, že to souvisí s tím napětím, s tím strachem podobně jako v noční můře. Když se probudíš v noční můře, tak podobně se probouzíš z toho zážitku smrti. Ale zažil jsem ten případ, takže už ho já sám jako zprostředkovaně mám. Mm-hmm. A myslím si, že tohle, kdyby se tomuto někdo věnoval, nevím, jestli to budu já, protože jdu trochu jinou cestou, ale kdyby se někdo věnoval tomu tématu smrti ve snech jako otevřeně a sbíral ty příklady lidí, kteří si prošli tou smrtí ve snu, co to s nima udělalo, jak je to uvolnilo, takže by to otevřelo úplně nové možnosti, protože strach ze smrti je velký společenský strach. Takže by to otevřelo nové možnosti léčení, ale zatím se necítím, že je to něco, čemu já se chci, možná do toho dozraju někdy, ale zatím to není úplně. Tak jako zatím to není tvoje téma úplně. Jo, není, navíc se strachem ze smrti pracuju. Mm-hmm. A troufám si říct, že jako ho mám dobře zpracovaný, ten strach. Že je to věc, kterou jsem vždycky považoval za důležitou řešit v životě, protože nás může hodně omezovat. On se řekne strach ze smrti. Ale strach ze smrti zasahuje do oblasti, to z toho potom plynou všechny ostatní strachy a zasahuje do všeho dalšího. Mm-hmm. Takže když ho zpracuješ, tak se otvírají krásné věci v životě. Takže to bylo jednou dobu téma, na kterém jsem hodně pracoval. Tak ale oni na to jsou i jiné techniky, ano, jak spoustu, pracovat se strachem ze smrti. Jako Jarda Dušek obzvláště velmi rád vlastně říká ty příklady vlastně s indiánama, kteří vlastně mladí kluci vždycky prochází nějakým iniciačním rituálem, ano, kde vlastně zažijou něco extrémního, což je vlastně blízko smrti a ve chvíli, kdy ji vlastně potkají, tak se jí přestanou vlastně bát. No. Ale chtěl bych se věnovat spíš té problematice snů. Řekli jsme si, že OK, když nebudu spát jeden den, asi mě to nezabije, ale jednak mi to rozhodí cirkadiální rytmus a budu se z toho asi chvilku vylízávat takzvaně. Ale co je podle mě ještě důležité, že vlastně takto, když to budu zlehčovat, jo, a zažiju si takových nocí prokalených takzvaně několik do měsíce, tak si takzvaně zadělávám na to, aby vlastně ta takzvaná akutní nespavost, což je to, že prostě jsem den nespal, se přemění v dlouhodobější nespavost a pak až chronickou nespavost. A ta chronická nespavost podle mě už je skoro taková téměř konečná, jakože z toho se vyhrabat, z té chronické nespavosti, protože spousta lidí, pro které to není téma, jo, tak si říkají tak dlouho, že pro mě to není téma, až do toho takzvaně spadnou. Jo. Mm-hmm. Takovými kroky, jako je jedna noc nespánku, chlastáním před usínáním, špatná životospráva, jí naprosto v nevhodné časy a tak dál. A výsledkem, tak dlouho se chodí se žbánem pro vodu, až se ucho utrhne a jsem v chronické nespavosti. Je vůbec cesty z takové chronické nespavosti? No já věřím, že je cesty z každého stavu, nebo z většiny, nebo vždycky je to o tom člověku. Ano, rozhodně ano. Ta chronická, řekněme, nespavost, nebo co si pod tím představit. Ono to je, problém je v tom, že ono to je hodně individuální u každého člověka, ten stav. Ale za prvé, jak jsme se už bavili, je to často spojené s nějakým psychickým problémem. Tyto nádoby jsou většinou jako skoro vždycky propojené. A řešit to samozřejmě jde. Už nejenom se mnou, protože to, co třeba máme v knize, tentokrát o magii snu, nebo ten deník snílek, jak tě vede, tak je výborná prevence. Přesně, neublíží ti to, i když máš ten chronický stav, ale už tam potřebuješ nějakého odborníka. Jo. Už tam potřebuješ nějakou asi spánkovou laboratoř pravděpodobně, řešit to, snažit se vyhnout těm práškům, co to jde. Mm-hmm. To je ani jako krátkodobě. Já bych to, jako když fakt bych se snažil hledat cesty, protože dneska je velká výhoda v tom, že ty, když oslovíš nějakého doktora, a ten ti řekne,
takhle se to bude léčit. Dneska spousta doktorů se staví do autoritativní role. Ten doktor by měl být tvůj partner, který ti řekne, Radku, tady jsou 4 možnosti léčby, nebo 3 možnosti léčby. Tahle je taková, tahle je taková, tahle je taková. Tuhle ti doporučuji. Promysli, pokud máš čas, pokud nemáš, tak se rozhodni jako co nejdřív. A ty takhle byste měl doktor mluvit. Ale takhle dneska doktoři s lidma nemluví. Doktoři ti řeknou, hele, od zítřka berete antibiotika. Nebo budem trošit antidepresivy. Jo, takhle dneska... A když dneska nepřestanete kouřit, tak už ke mně ani nechoďte. No hele, tohle by to zrovna nevadilo, ale... To byl blbý příklad, no. To by byla jedna z lepších asi věcí, ale mám pocit, že dneska antibiotika a antidepresiva se předepisují jak lentilky. Zase se můžeme bavit jako o konspiračně, co k tomu vede, že dneska praktici předepisují antidepresiva. Já tomu nerozumím, jako jak to, jako, jak, když to už je přece zásah do něčeho, ale... ale myslím si, že ty je to o tvém postoji v tom, že ten doktor udělá nějakou diagnózu, třeba v případě toho spánku, a řekne ti, budeš hrát tyhle tablety. A ty mu řekneš, dejte mi lékařskou zprávu, já si ji vezmu a já si to promyslím. Vezmeš si lékařskou zprávu, kterou můžeš dneska probrat s jinými doktory. Existuje třeba služba, jmenuje se ulékaře.cz, a to je služba, která, když máš nějakou kartu Mastercard, tak je tam úplně zadarmo, že tam registruješ tu kartu. Já ji docela využívám. A to je o tom, že tam nahraješ tu lékařskou zprávu a vyjádří se ti k tomu nezávisle ještě jiný doktor a ještě specialista. Ještě jiný praktický a jiný specialista. Takže získáváš vlastně nadhled na to, co jsi zadarmo, co jsi dostal ještě od svého doktora. A někdy zjistíš, že to je úplně něco jiného, co ti řekl ten tvůj doktor. Že vlastně doklad úplně jiný závěr, jo? Jakože si říkáš, aha. Už začíná myslet, že asi není dobré se 100% spoléhat na názor jednoho doktora. A ještě k tomu jako obvoďáka, které nechci nějak zpochybňovat, jsou úžasní obvoďáci, věřím tomu, že jo. Ale je dobré vlastně být v tomhle jako nezávislý a hledat. Takže když se to znamená ten náš případ, člověk identifikují mu, že má prostě vážné problémy se spánkem, chronické, a řeknou mu, tady jsou prášky. Nechá si vystavit nějakou zprávu a s tou zprávou může zajít do praktické, do nějaké spánkové laboratoře. Může oslovit nějakého jiného doktora. Může si říct nějakému známému, jestli nezná nějakého doktora, který jde víc třeba, řekněme, těmi originálními cestami, těmi vlastně jako bez nějakých věcí, které tím, bez toho takového jako konzervativního, možná často nefunkčního přístupu. Mm-hmm. Takže tohle je důležité u lidí. Ne, jako nevěřit doktoru nebo k ním nechodit, ale mimochodem ani Jarda tohle neříká. Jo? Jak teďka proběhla nějaká kauza, tak on sám to popisuje takhle, jak jsem ti říkal. Víc možností, víc jako větší rozhled, rozptyl. A ale někdo prostě potřebuje takový jakoby direktivní způsob, jo, jasně, někomu to vyhovuje, ale já bych se třeba nesmířil s tím, jako doktore, nemůžu spát, dejte mi něco, rychle nějaké prášky. Jo. Pokud tak s takovýmto přístupem jdeš doktorovi, tak se nediv, že ti potom předepíše prášky, na kterých se začneš být závislý, pak ti přestanou fungovat, tak mi dejte silnější, pak budete sypat takových prášků, že se z toho úplně rozsypete. A pak ti přestanou fungovat třeba jiné věci v těle? No, to už je zase jiné téma. Ale takže tak, no, já bych se přesně vyhnul práškům, pokud by to šlo, a našel už odborníky, se kterými to řešil, a s novou terapii, a vlastně vůbec tahle témata, která mám, bych řešil u toho jako doplněk toho procesu. Protože moje zkušenost je, že i u lidí, u kterých je to z referencí, ze zpětné vazby, kterou mám, kteří si přečetli knížku nebo pracují s tím deníkem, tak se změnil postoj k tomu světu snu a tou změnou postoje se často začne léčit ta věc. Až už ke spánku, nebo že se hodně lidí je takových, že tak už pojďme spát. Víš, takové to, že někteří, já už musím jít do postele, už to, a teďka s touhle energií jdu do té postele. A někteří se fakt z toho klidu těší na ty sny. Těší, co to přinese. Co si tam zítra třeba zaznačí? A možná nic. Já se většinou do postele teda těším, no. Jo. Tak já jako taky. Záleží na tom, co se tam potom děje, že jo? Jestli jdeš jenom spát třeba. Jo, rozumím. A když jdeš jenom spát, tak se taky těšíš, ne? Jo, a je to důležité. Ty právě máš jeden z takových zajímavých technik, jakože samomluva. Ano, před spánkem. Ano, jako, to je skvělá. To spousta lidí podle mě si začnou smát, když o tom budeme mluvit. Ale proč je to podle tebe tak zajímavé a důležité? Samomluva je jedna z těch technik na rychlejší usínání, která funguje skvěle. A to je o tom, že ty vědomně mluvíš nějak se sebou, když už jdeš k té posteli asi v ní. A někdy to fakt můžeš jako přehnat. Ta hlava to má ráda, protože jak ty děti měly všechny ty schopnosti otevřené, tak u nás se zavřeli a je dobré se k té dětské hravosti zase vracet. Jo. Protože tím zase ty věci otvírá. Mluvit sám se sebou jak nějaký mentor. Přesně, jak nějaký magor. Jako dítě, no. Takže tak, a můžeš to říkat v duchu, jo, ale můžeš třeba,
jít tak té posteli a říct, je, to bude paráda dneska, to bude, můžeš pohladit tu postel, já se na tebe tak těším. Uvidíš, až takhle jako... A můžeš to záleží, jaká je ta postel, že jo? No musíš mít dobrou postel, samozřejmě. A pak si do ní třeba to úplně to dečku, tak si procítit děkuju, jak víš, jak na tebe tak ulehá. A říkat si, a pak ta samomluva je hodně spojená s afirmacemi. Moje oblíbená afirmace, můj spánek je hluboký a klidný. A skutečně cítí tu hloubku a ten klid. A moje oblíbená afirmace je, těším se na kouzelné snové prožitky. A obecně v Lucidní akademii hodně učím lidi afirmace, které obsahují právě tu vděčnost a lásku. Takže jsem vděčný za věci, které mi svět snů přináší, například, nebo miluji svět snů a svět snů miluje mě, je taková moje oblíbená zapojovat. A kde se dají takové afirmace, protože jakoby sám si je nevymyslím. Jo, jasně. Já mám třeba v té Lucidní akademii, tak tam mám ten velký vlastně jako velkou knihu sugestí, kde je jich přes 100 a je tam i návod, jak to používat. Ty jsi přišel vlastně s nápadem deníku snílek, to byla tvoje myšlenka, sní a je to lék, tak v tom deníčku snílek je přes 80 nových sugestí. Afirmací. Mm-hmm. A tam je to skvělé v tom, teď to znáš, že ti to takhle ukazuju, jako že ti to ukazuju a ty víš, jak to vypadá, ale ukáže ti můj příklad, který třeba jako funguje skvěle, protože já už mám fakt tu zkušenost, že něco přes 1000 snílků, když tady sedíme, tak tenhle deník aktivně využívá. Ne, že ho mají doma, ale že do něho fakt zapisují. Takže už mám i zpětnou vazbu, mám to a jsem dneska schopný každému člověku slíbit, že když ten deník vlastně vezme a popíše ho od začátku až na konec sny. Bude tam je nějaká cesta snílka, takže tam ti to přesně říká, čemu zrovna věnovat pozornost, když na té cestě si a vrátí se k němu zpátky. Tak budeš jako překvapený z toho, jak moc se ten jeho snový jar otevřel. A to se stane každému, kdo projde tou cestou, že to popíše, protože ti to fakt vede nějakým způsobem. A mám zkušenost třeba hned ta první stránka. Když se bavíš o těch afirmacích, tak tady je vlastně prostor na zapisování snů a je tam dokonale si vybavují své sny. A to by stačí, tu afirmaci, mít jenom takhle v tom deníku při tom zapisování na očích a fakt se stane, že najednou třeba místo jednoho nebo žádného snu si vybavíš 4. Protože se to zaprvé kotví k tomu světu snění. Tvoje mysl to vidí a když si to navíc ještě přečteš a třeba to přineseš do těch rituálů, tak to funguje skvěle. Takže to jsou za mě dva nástroje, kdy ten deník snílek opravdu na základě těch zkušeností, které já už teďka mám, nejenom svých, ale těch snílků, kdo chce změnit ten postoj, rychleji usínat, léčit ty věci, tak když jeden deník snílek popíše sny, projde tou cestou, tak a pak se vlastně vrátí k tomu, tak uvidí, jak ta významná změna nastala. Jakože to fakt funguje, už nejsme na začátku, už přece jenom to, že můžeme říct, že 1000 snílků ho má a aktivně ho využívá a sdílí s náma zpětnou vazbu reálnou, kterou má, už vede k tomu, že ten nástroj pro snílky se velmi vydařil a za to jsem vděčný, to mě samozřejmě těší vždycky. Super. Hele, kromě toho, že nějakým způsobem aktivně, těsně před usnutím pracuju vlastně s tou přípravou na ten spánek, ať už nějakou samomluvou nebo nějakým třeba nějakou i meditací, dechovým cvičením, protože dechové techniky jsou jedny z těch nejúčinnějších. Nejznámějších. Nejvíc viděných na internetu. Jo. Tak i to vlastně jakby zapisování si toho nového plánu, že vlastně jak kdyby, anebo si třeba i přečtu, co se mi vlastně zdálo včera, nebo dokonce přesně. Minulý týden, ano. Že tam se mi zdál jeden takový sakra důležitý sen, to bych chtělo, abych to ještě nějakým způsobem doléčil, dožil, tak si plánuju, tak dneska se mi zdá, v přítomném čase, že jo? Ano, zapisujeme v přítomném čase. Dneska se mi zdá o tomhletom. A je ještě něco důležitého, co prostě by mělo v ložnici být nebo nebýt? Třeba teplota. Jo, jak je důležitá teplota v ložnici? Hodně. Teplota je hodně důležitá, protože tvoje tělo by mělo snížit teplotu zhruba o 1 stupeň, aby mohlo usnout. Takže je důležité hlavně nemít přetopeno v ložnici. Mhm. Ideálně raději chladněji než tepleji v té ložnici. Všimni si takové té přirozené tendence, kdy lidi, kteří jsou pod pernou, tak vystrkují ty nohy a podobně, protože to tělo se snaží ochladit, aby mohlo usnout. Takže to je ohledně teploty, no, určitě. Nemít přetopeno, mít raději chladněji v době rostoucí cen energie, se to hodí na to zpráva. Přesně, přesně. Nesmí mít člověk manželku, která potřebuje mít velmi teplo, ale jo, i tyhle ty věci jsou měnné. Moje žena se začala dokonce otužovat. Dneska ráno mi hlásila, že jezírko mělo 16,8 stupňů. Jo, no, tak to je hezké. A v tom se koupala. Normálně se koupe tak minimálně 27 stupňů. Aha. A teď najednou 16,7 a přežila to. No, mě to přežila.
Tak i ona třeba začne mít ráda chladněji. Proč je vůbec jakoby ten pokles teploty? To, jako, že, jako, bez toho se nedá usnout? Nebo? Asi jo, asi dá. Ale to naše tělo tak fyziologicky funguje, že když usíná, tak se o jeden stupeň ta teplota těla, zhruba o jeden stupeň se snižuje. A je to něco, co je prostě přirozené v rámci toho, jak to tělo funguje, jak fungovat má. Může to být spojené třeba s tím uvedením do stavu klidu. To znamená, ideální teplota v ložnici by měla být přibližně? Neřeknu ti. Tohle ti neřeknu. Nebo maximálně třeba aspoň. Ty to pocitově poznáš, že by tam, proto záměrně říkám, raději chladněji než teplej, protože každý člověk je zvyklý trochu na něco jiného. Každému člověku je zima a chladno v jiných podmínkách. Jasné. Takže třeba já jsem hodně teplokrevný, takže snesu větší chlad. Takže u mě není problém, třeba netopíme většinu roku, jakože ani v zimě. A tam to není potřeba, kde bydlíme, protože tam je to vytopené z těch stran od těch důchodců, ti topí všichni tolik, že my už topit nemusíme. Takže tak, ale tohle bude hodně záležet na tom člověku. Možná najdeš, možná dobře chtít na nějaká data na internetu, že nějaká ideální teplota, ale obecně by to měla být teplota, kde nemělo by to být jako teplo, že, že cítíš to teplo. Spíš cítíš možná jako, a zároveň jako taky není dobré spát úplně zimně, ale neměl bys mít předlopeno. No. Hele, ale jedna věc je teplota v té místnosti a druhá věc je teplota ze spodu, že jo? Tak když ty máš 36,5 stupně běžnou teplotu a ta podložka, matrace většinou, ano, předpokládám, prostě brání tomu odvodu toho tepla, tak ty se nemáš šanci pomáli schladit, ne? Když je ta matrace špatná. No, nebo že vlastně nevětrá nijak nic. Samozřejmě, měl bys mít matraci, a to se dostáváme vlastně k tématu matrací, které je docela zajímavé. Měl bys mít matraci, matrace je místo, na které trávíš 8 hodin z tvého dne, když spíš 8 hodin. Což je třetina dne. To je dost času. No. To je 30% vlastně z každého dne trávíš na tvojí matraci. Myslím, že dokonce někdo vypočítal, kolik let to je. No já i víc, protože já spím víc než 3-8 hodin, nebo víc než 8 hodin trávím v posteli. Takže já ještě víc. Takže mít dobrou matraci je jako podle mě velmi důležité. Myslím si, že byť já jsem tak nedělal, já jsem vlastně kupoval matraci, jsem tehdy dával věget Toby, že dneska nové matrace, ty jsi mě odkázal na MPO matrace, kde jsem si něco našel a tehdy jsem si vlastně přímo od toho pána nechal doporučit matraci, což většinou nedělám, většinou doporučuji lidem, ať si tu matraci vyzkouší, ať si na ně někde lehnou v nějaké zkušební prodejně nebo někde, ale tuším, že i ty MPOčka mají matrace, mají nějaké zkušební prodejně, takže dobré si to vyzkoušet. Já jsem tady udělal jako risk a nekoupil jsem si to a po dlouhé době jsme volili středně tvrdou matraci, místo tvrdé. A překvapivě do dneška máme tu matraci. Jakože překvapivě dobrý výsledek. Do dneška máme a jsme s ní spokojení a funguje. A já jsem si ještě udělal to, že jsem si koupil matraci a to se dostáváme trošku do tématu jako snění, protože já mám ještě svůj vlastní postel. Já mám vlastně jako manželskou, kde spíme s mojí ženou a kde spíme s Oluškou, ta spí mezi náma. A ještě mám svůj vlastní postel. Jo. Protože někdy potřebuju, ne v noci spím s nima, ale někdy nad ránem si jdu dělat svoje rituály vedle. Jakoby lucidní snění. Takže mám svoji a tam mám tvrdší matraci. A je to kvůli tomu kontrastu, to často dělám u lucidních snílků, když tam měkká matrace si zvyklí, nebo ta trochu měkčí matrace, že tě jako uvolní a ukolébá, a pak přejdeš na tu tvrdší matraci a děláš ty uvolňovací techniky pro přímé vstupy do lucidních snů, tak se ti může povést snadněji do nich vstoupit, zachytit ten bod toho usnutí. Že už to uvolnění není tak rychle jako na té měkké matraci. Takže mám matrace dvě, ale určitě doporučuju jako téma matrací řešit a nepodceňovat ho, protože prostě na té matraci trávíme třetinu života minimálně, jo, což je spousta času. To mě často zaráží prostě, jak lidi to na čem tráví třetinu života, vlastně podceňují. Ano, že, jako, že OK, tak koupím v Lidlu tu nejlevnější matraci, jako tam člověk může koupit i pneumatiky a stejně naprostá většina lidí si říká, jako nebudu kupovat v Lidlu pneumatiky, ty teď hazarduju svým životem na nějakých nekvalitních pneumatikách za, jako, jenom ať je to co nejlevnější. Ale s matrací, na které tráví prostě 8 až 10 hodin svého života, prostě pak jsou ochotní si ji koupit za co nejnižší cenu, protože ono to platí úplně všude. Čím nižší cena, tím je to na úkor něčeho. Jo? A prostě
riskovat toho, že se mi bude blbě stát, budu špatně regenerovat, budu mít narušený tu chronologii vlastně těch REM a non-REM fází jenom kvůli tomu, že prostě nemám kvalitní matraci a jenom se přetočím, už se probudím, což je třeba teda ale zrovna jakoby můj častý problém, že se velmi často budím, může to být i kvůli matraci, nebo co myslíš, že by... Že se budíš v noci? No. Jo, já to mám třeba od dětství, což je jedna věc, kvůli které se věnuju právě spánku a snění, protože od dětství mám fragmentovaný spánek, který funguje tak, že já několikrát v noci se budím a typicky jdu na záchod, na toaletu. No. A nebo se probudím, nebo ta, jak se střídá ta fáze REM a non-REM, tak u mě ta fáze non-REM mě vlastně vyžené až tak nahoru, že se probudím do probuzeného stavu. I když ten sen byl úplně v pohodě, ten sen si prostě skončí, on si proběhne celý děj, krásný sen, ale prostě z nějakého důvodu to tělo se probudí, že nezůstanu v tom, ale probudí se. A může to souviset s matrací, nemusí, ale lidi jako my potřebují právě o to víc věnovat tomu času, těm meditacím, tomu rozvoji klidu a těm technikám, aby dokázali hledat ty nejlepší techniky, aby v tom fázi. Protože v této fázi, když to podchytíš dobře a nenecháš utéct ty myšlenky, nesmíš být dlouho vzhůru, musíš zkrátit ten čas toho probuzení, tak je dobré tam potom mít najít ty techniky, abys fakt jako se zase rychle ukolebal ke spánku. Mít tam nějaké berličky. To jsem sám na sobě vnímal, že byl ten největší problém. A když se to spojilo, jednak, že jsem třeba zůstal příliš dlouho v bdělí, jo, když jsem třeba byl nucen jít na tu toaletu, a zpátky a ještě tam ještě pohybové čidlo zaplo nějaké světlo, tak no to je špatné, no. A kurňa. A když se to propojilo ještě s tím, že jsem měl třeba nějaký stres v práci, jasně, tak potom prostě už neusneš. A teď si představ, že když se já nevím, třeba poprvé probudíš, já nevím, v jednu, ve dvě, ve tři, a pak už neusneš. A do rána prostě hledíš. Ne, to je špatné, no. A to jo, už jo. Potom, jo, když je to potom. Jedna noc, dvě, tři, čtyři. Ano. Nebo dokonce. Říká se, že zrovna ten přerušovaný půst velmi pozitivně působí na ten fragmentovaný spánek, že ho zlepšuje. Další věc je ta, že o to víc je potřeba v ten moment, kdy se probudí člověk většinou v noci, tak v ten okamžik je ještě relativně jako snadné usnout, když má nějakou techniku. Čím více prodlužuje to usnutí, tím je to horší. Já většinou musím na záchod, ale naučil jsem se, že na záchod chodím po tmě. Takže nepotřebuji vůbec světlo. Jdu až na ten záchod po tmě, vykonám potřebu po tmě, spláchnu po tmě, umyju si ruce po tmě. S tím umýváním rukou je to samozřejmě hygiena, ale je to taky trochu složitější, protože když na tebe teče ta studená voda, tak samozřejmě to může se nějakým způsobem probudit. Takže to necháme na každém, ať si to přizpůsobí podle sebe, jasné, podle svých hygienických norem. Ale jde o to vědět, co z těch technik ti funguje natolik, aby když se vrátíš do postele, tak aby zrychle usnul. Takže jedna z těch technik je moje oblíbená, je technika přesměrování, kterou používáme v lucidním snění. A technika přesměrování, to se používá i pro to rychlejší usnutí, vlastně když jde rovnou spát, že když se ti ženou ty myšlenky v té hlavě, tak je přesměruješ do nějakého příběhu, který prožíváš. Takže třeba může být někde nějaký pohádkový hrad, ty jsi třeba nějaký jako rytíř, projíždí se tím okolím, nemělo by to být nějaké drastické. Důležité tady v tom příběhu je, aby ta tvoje existence v něm byla 100% bezpečná. Abys byl jakoby nesmrtelný. Abys byl nějaký jako... Superman. Superman. Jo, akorát bez té slabosti. Bez té jeho slabosti na ten kámen, Superman, který jo. Takže je dobré, abys v tom příběhu, protože to podporuje ten pocit bezpečí při usnutí. Abys věděl, že jsi prostě pánem toho příběhu, že se ti nemůže nic stát. A prožíváš nějaký zajímavý příběh, něco se tam děje, to už je u každého individuální, někomu stačí být třeba v zahradě a to. A když ta mysl tě vrátí zpátky k těm myšlenkám tvým stresujícím, tak se jenom vrátíš zpátky k tomu příběhu, který procházíš. A ten příběh způsobuje to, že se nesoustředíš na ty myšlenky, ale na ten příběh. Takže to je hezké. A potom má to vlastně první úroveň a má to druhou úroveň, že do toho příběhu se přidává ten snový záměr. Takže se zvyšuje šance, že to bude ta poslední myšlenka a zvyšuje před usnutím a zvyšuje se šance, že se to přenáší do světa snění. To je takový level 2. Takže tohle je třeba dobrá technika. Kdo by se chtěl vyhnout tomu, že pouštěte hlavy nějaké příběhy a podobně, byť já bych se tomu nebránil, tak je technika, která je založena, která je komplexnější, ale ten základ je v tom, že se soustředíš na uvolnění a představuješ si, jak se uvolňuje tvoje čelist.
Čelisti je nahromaděné velké množství napětí a když se soustředíš na její uvolnění, které potom rozšiřuješ do hlavy, tak většinou to tělo se dokáže, když se na to zvykneš a natrénuješ si to, se dokáže velmi jako uvolnit a ukolébat ke spánku. Takže já doporučuji jeden začínat. Já třeba, když dělám bodyscan pro vstoupení do přímé, kdy vlastně prozařuješ to tělo, představuješ si, jak se prozařuje, prohřívá, prodýcháváš celé tělo a pak jako celek splývá v jedno a pak vstává z postele, hodně zkráceně, dvouhodinová technika na jednu sekundu, tak začínám u nohou. Ale když chci rychle usnout a chci využít těchto dechových technik, tak opravdu ty bys měl dýchat nosem, když spíš. Ideálně, aby se líp okysličoval mozek. Takže já dělám to, že dýchám nosem, ale uvolním čelist, aby byla uvolněná a představuju si s každým výdechem, jak se ta čelist uvolňuje ze všech stran a postupně tam přidávám vlastně hlavu a postupně tyto uvolnění vnímáš natolik, že to velmi dobře funguje. Jsi mě neusnul, neuspal teď. Velmi dobře to funguje před usnutím a tahle technika to určitě vyzkouší, protože ta funguje moc dobře i na ty časy probouzení se v noci. Jo. Tak to bude vyloženě technika pro mě. Hele, Honzo, myslím, že jsme toho probrali dneska hodně. Jo, to je dobře, ale... víc, než jsme asi aj plánovali, ale to je dobře. Ano. Já zase tak často do Prahy nejezdím, takže když si zase třeba za rok udělám nějakou cestu, takže bychom v tom pokračovali. Já doufám, že spousta věcí, které jsme probrali, spustí hodně dotazů. Ano. Což by bylo super, kdyby diváci, kteří to dokoukali až do teďka, aby prostě psali ty dotazy, protože my na základě těch dotazů, vašich dotazů, potom uděláme další rozhovor s Pokračování. To pokračování, protože to bude ne jenom o nás dvou, ale bude to o vás. A to prostě chce využít, mít možnost položit otázku Honzovi Skryjovi, skvělému odborníkovi na lucidní snění a spánek a spánkové a poruchy obecně, takže neváhejte, pište cokoliv, co vás napadne, budeme rádi za jakýkoliv dotaz. Jo? Díky moc. Taky Radku, krásné snění, děkuju. Jo, tobě taky. Ať se daří, děkuju. Vaše sny nejsou jen náhodné noční obrazy. Sny hojí emoční rány a tím odemykají vaše možnosti odvahy, tvořivosti a růstu, o kterých si doslova můžete nechat zdát. Skutečné probuzení začíná sněním. Lucidní sen CZ.